zasedání zastupitelstva městské části. Poprosil bych, abyste se všichni zaregistrovali ve svých hlasovacích zařízeních. Já bych vás zde přivítat, požádal bych, aby návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy byly podávány nejprve ústně a pak písemně na všech formulářích návrhového výboru a interpelace opět písemně na zelených formulářích. Občané, kteří chtějí vystoupit na zastupitelstva, aby se přihlásili do diskuze v souladu s jednacím řádem, nejprve, aby prokázali svou místní příslušnost u stolečku prezentace. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. Nejprve bych navrhl ověřovatele zápisu, navrhnul bych pana zastupitele Marečka a pana zastupitele Zobala. Jsou nějaké návrhy? Nebo proti návrhy nejsou? Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Druhé prosím pro. Proti zdržel. Pro 32, nikdo proti. Kdo se nezdržel, děkuji. Dále návrhový výbor bych si dovolil navrhnout ve složení paní zastupitelka Arnoštová, pan zastupitel Bobisu a pan zastupitel Krejčí. Jsou nějaké návrhy? Proti návrhy? Jsou, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti zdržel. Jeden se zdržel, poprosím návrhový výbor, aby zaujal své místo. Máme ten bod před sebou, čili nejprve bychom po diskuzi k tomuto bodu nebo programu hlasovali o tomto bodu a pak o celém programu. Hlásí se navrhovatel tohoto bodu, pan zastupitel Petříček. Máte slovo, pane zastupiteli. Já bych chtěl uvést krátce ten program, který navrhujeme. Za prvý bych se chtěl omluvit, že jsme to předkládali takhle narychlo, bohužel do skutečnosti, které jsme nemohli ovlivnit. Je to jedná se teda o změnu stanoviska městské části pro nájmu pozemku na takzvané Aldě v centrálním parku. A chtěli bychom revidovat platné stanovisko rady městské části pro nájmu těchto pozemků soukromému investorovi, vybudování areálu volnočasových aktivit. Máme za to, že rada při svém rozhodování nevzala na vědomí některé další skutečnosti související s pronájmem těchto pozemků, které jsou uvedeny ze skutečnosti manželové zprávy. Já děkuji. Dále se hlásí k programu paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já jsem chtěla krátce podpořit zařazení tohoto tisku. A to z toho důvodu, že si myslím, že toto je záměr, ke kterému by určitě měla být vedená na zastupitelstvu nějaká debata.
My jsme se vlastně dozvěděli o tom, že tady běží nějaká petice a bylo vlastně takové jako nepříjemné, že jsme vůbec nevěděli, že se nějaký takovýto záměr vlastně tady chystá. Chtěla jsem podpořit také to, aby vlastně nejenom zastupitelstvo, ale když tady máme agendu 21, výbor pro agendu 21, tak to jsou přesně záměry, které by měly být veřejností projednány. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Zeman. Já jenom ještě na doplnění. Mohla první pochodně bylo ze strany oboru majetkového města, že v podstatě dalo dotaz na akci, která byla aspoň v té bodě budové dráhy v rozporu s územním plánem, tam je městská zeleň a tam ta bodová dráha určitě nepřísluší. Toho se zřejmě nevšimla rada, oni v létě a tak jsme se to snažili, že se snažíme jako změnit a máme za to, že když něco v rozporu s územním plánem, by to nemělo mít podporu. Děkuji. Děkuji, takže myslím, že vyčerpávající a jenom stručná reakce. Kdybychom na zastupitelstvu, na tomto ctěném zastupitelstvu měli projednávat každý nesmysl, s kterým se obrátí jakýkoliv investor, tak bychom nedělali nic jiného. Mimo jiné na Haldě bylo už plánováno od akvaparku přes sportovní zařízení, zoologickou zahradu a podobně takových věcí, že bychom opravdu nedělali nic jiného. Mám ve své kanceláři skříň, která je plná takovýchto záležitostí, nakonec nebyly realizovány, prostě je to věc, kdy se někdo zeptá, jestli by městská část souhlasila s pronájmem pozemku na něco, městská část řekne, že buď ano nebo ne, nicméně zastupitelstvo si to může vyhradit a je tady hlasovatelný návrh, to znamená zařadit na program zastupitelstva tento bod. Nejprve bychom hlasovali tedy o zařazení tohoto bodu na jednání zastupitelstva a potom bychom hlasovali o programu zastupitelstva jako takovém. Čili bod, který navrhuje pan zastupitel Petříček po zazvonění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 12, nikdo proti, zdrželo se 22, návrh nebyl přijat. Dále bychom hlasovali o původně navrženém programu, tak jak je předložen radou na zazvonění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, zdržel se 1, čili budeme postupovat podle schváleného programu. Bodem číslo 1 je rozbor hospodaření za první čtvrtletí roku 2016, účetní závěrka za první čtvrtletí roku 2016. Omlouvám se, že nebudu mít dlouhé úvodní slovo, respektive téměř žádné, a to z toho důvodu, že tím, že zastupitelstvo je natáčeno a některá potom má slova a věty jsou vytrhávána z kontextu na různých webových stránkách, tak se toho chci vyvarovat, čili předpokládám, že všichni jste četli úvodovou zprávu a otevírám rozpravu. Nejprve paní zastupitelka Tvorlová. Dobrý den, dámy a pánové. Já mám dotaz k bodu třída tři kapitálové příjmy, které je výši 300 000 korun od firmy EBI. Dosažitelná částka v Praze, kterou developer přispívá obci, například plánovací smlouvou nebo smlouvou o spolupráci, se může pohybovat rozmezí cca 1000 až 1800 korun za metr čtvereční čisté bytové užitné plochy v objektu. A ty pozemky, na kterých firma EBI staví, jsou v územním plánu vedeny pod koeficientem C, což je tedy 0,5 z rozlohy funkční plochy na pozemku. Takže podle těchto výpočtů by výše obvyklých příspěvků na infrastrukturu a veřejné vybavení mohla obec žádat okolo 2 milionů korun. Proto bych chtěla navrhnout, aby se pro budoucí případy městská část připravila manuál pro spolupráci s developery a s orientačními částkami příspěvku obci na infrastrukturu a na veřejné vybavení. Děkuji. Děkuji. Dále pan nejprve odpovím, potom pan zastupitel Zeman. Je pravdou, že jakýsi manuál by určitě nebyl na škodu, ale pak by tady nemuselo být zastupitelstvo a mohl by všechno řídit počítač, protože vždycky smlouva je o tom,
že některá strana něco nabízí, případně je ochotná uzavřít smlouvu, na druhé straně je ten, který je ochoten tu smlouvu uzavřít. Je to vždycky nějakým způsobem jakási dohoda, čili bych se tomuto bránil, protože každá ta věc je individuálně řešena a každá ta věc je opravdu jiná. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Celkem předloženým materiálem souhlasím. No, asi nezadají dělat nějaké dramatické závěry, to první století pozitivně slabé. Jsou tam jistý byly kalkulační sezóny, dotační a tak dále. Od odpisové. Jen bych se zastal asi druhou věcí. Je tam velmi nízké čerpání nákladů v oboru sociální péče, teda nemluvil s předpocením subjektům vlastním oboru. Doufám, že se v dalším období to čerpání výrazně zlepší. A druhá věc, trvá dlouhodobě stav, kdy je zřejmě nereálné plánování některých položek na základních amatérských školách. Třeba u potřebu materiálu bez potravin a pravda údržba. Tam se dokonce jde plánují nové položky, co nesmysl, a pak se dostají k dosáhlem jiná rozpočtu a myslím, že to jednak vyvolává někoho jiné pod jiné asociace a jednak, že se tím komplikují sami školy a školky život. Všechno. Děkuji, pane zastupiteli. Dále paní zastupitelka Halíkarová. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na příspěvky základním školám. Protože na výboru pro výchovu a vzdělávání se podle našich informací mluvilo o tom, že školám byly nějakým způsobem sníženy, zmrazeny nebo nějak jinak změněny příspěvky na letošní rok. Než nechám reagovat paní místostarostku, samozřejmě veškeré čerpání probíhá v souladu se schváleným rozpočtem městské části. Toto je jenom jakési hodnocení toho hospodaření, ale paní místostarostka má slovo. Já bych to jenom doplnila. Samozřejmě ten rozpočet byl snižován ve všech položkách, jak základní školy, mateřské školy, že jo, sociální služby. Museli jsme vycházet z čísel, které jsme dostali. Mateřské školy jsou vlastně na úrovni roku 2015. Ke snížení, když bychom ale vzali jakoby úplně počáteční stav, tak tam ke snížení nedošlo. Jo? Vždycky se vychází jakoby v tom konečném, my srovnáváme konečný stav s počátkem roku 2016. Jo? Takže logicky tam prostě pak může docházet ke snížení, protože ten rozpočet ten škol se neustále navyšoval. To víte z těch minulých zkušeností. Jo, takže když se to spočítá, tak samozřejmě na ty neinvestiční je tam rozdíl nějakých 2,4 milionů. Ale do toho si můžeme třeba započítat v současné době, došlo třeba ke značným úsporám, co se týká třeba energií a podobně. Já se budu snažit nějakým způsobem ty peníze sehnat, dofinancovat. Mám něco rozjednáno, když nám to vyjde, tak samozřejmě můžu to tady říct, ty školy to budou mít dofinancováno. Jinak od začátku roku mimo rozpočtově dostaly školy 7 milionů korun mimo rozpočtově, ať už z výherních hracích automatů a dalších zdrojů. Čili snažíme se to dokrýt, ale do toho nám samozřejmě zasahuje mimo jiné i to, že jak už jsem to tady zmiňoval, pokud vláda rozhodne o zvýšení platů státních zaměstnanců, tak my je musíme někde uspořit, protože jsme ty peníze nedostali nikde jinde. Snažíme se nešetřit na úkor škol, proto mimo jiné říkám, že dále jsme dokryli plus 7 milionů, ale probíhá to v souladu se schváleným rozpočtem. Pan zastupitel Zeman. Já žiju v přesvědčení, že platy na základních a městských školách platí mimo ministerstvo školství, to nejde přes nás rozpočet státu. Přesně tak. Tak dále do rozpravy k rozboru hospodaření se nikdo nehlásí. Končím rozpravu, po zazněním zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel?
21, nikdo proti, zdržel se 11. Pan zastupitel Zeman hlasoval pro, proto prosím na zápisu upravit pro 22. Dalším bodem je rozbor hospodaření střediska sociálních služeb za první čtvrtletí roku 2016. Opět vše je popsáno v materiálu v důvodové zprávě. Otevírám tomuto bodu rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Samotnému materiálu celku nic nemám, ale trochu mě překvapilo návrh usnesení, že nejdřív budeme na vědomí a pak schvalujeme. Pokud schvalujeme rozbor hospodaření za první čtvrtletí městské části, jak bych čekal, taky budeme na vědomí hospodaření střediska sociálních služeb. Tam se, jestli by se neměl ten bod 2 vypustit a zrušit číslování bodu. Já myslím, že to není... Myslím, že to není nic proti ničemu, naopak je to i vzetí na vědomí, ale bereme hlavně na vědomí usnesení finančního výboru a všech těchto institucí, které se tomu vyjadřovaly a následně schvalujeme. Dále do rozpravy se nikdo nehlásí, končím rozpravu, pozemíme zvukovou signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 10, návrh byl přijat. Bodem číslo 3 jsou rozpočtové změny, druhá část za květen 2016, kdy zastupitelstvo bere na vědomí, materiál prošel finančním výborem, byl projednán v radě, otevřená rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 22, proti nikdo, zdrželo se 11, děkuji. Dalším bodem je bod číslo 4, financování investičních záměrů, které jsou taktéž popsány detailně v důvodové zprávě. Jenom si prosím upravte v bodě 4 zabezpečení nutných oprav a revizí. Bych poprosil, aby bylo ještě doplněno o nutné revize v jednotlivých mateřských a v základních školách, čili i revizí u základních škol. To jenom prosím o doplnění. Do rozpravy se hlásí paní zastupitelka Toudlová. Já mám dotaz k tomu bodu číslo 1 perkové úpravy s vodních plochou. Jestli by nebylo účelné vyjmout tento bod z hlasování a zahrnout jej na program až v době, kdy bude známá využitelnost a budou provedeny ty nezbytné geologické průzkumy. Navrhujeme proto, aby na městské části nejdříve odsouhlasila pořízení studie využitelnosti, když výzkum se bude opírat mimo jiné o ten geologický průzkum a teprve následně, aby zastupitelstvo rozhodovalo o záměru jako celku. Děkuji. Děkuji. My veškeré geologické průzkumy a další záležitosti můžeme udělat až ve chvíli, kdy budeme mít schváleny finanční prostředky. Nemůže to jít obráceně, že uděláme průzkumy bez peněz. Čili je to schválení záměru se všemi těmi průzkumy a dalšími věcmi, které k tomu náleží. Viděl jsem, že se hlásí pan zastupitel Krejčík z návrhového výboru, takže dal bych mu slovo a poté budeme pokračovat podle přihlášených. Ano. Máme tady dvě přihlášky občanů k tomuto bodu. Je to pan Tomáš Čitek a pan Neček. Děkuji, takže budou zařazeni poté, co proběhne diskuze zastupitelů přihlášených. Pan zastupitel Zeman. Měl bych určité věci k bodu 1 a bodu 3 těch investic. Pokud jde o bod 1, to je ta vodní plocha, ty koupání a spol, tak tady jako doporučuju a nebudete na budu doplnit usnesení konstrukce se k projektu, až bude jako relativně vypracované udělalo veřejné slyšení, například agendy 21, registruju od dvou občana, jak si obavy ze dvou věcí, tak tam došlo přerušení cesty mezi Pobladovou ulicí a Těmovou a jednak, aby tam nedošlo omezení parkování. Druhou věc, co se týká bodu 3, to je ten rozklikovací rozpočet. Samotný rozklikovací rozpočet s tím problém nemám,
ale problém v tom, on na jedné straně dává nové možnosti, na druhé straně které bere. A tudíž mám za to, že by měl zůstat ani ten současně stávající podoba rozpočtu, a v tomhle smyslu navrhu doplnit usnesení, to je současně se bude nadále na internet Prahy 13, nevěřeno rozpočet Prahy 13 v současné podobě. Děkuji. Tomu rozumím, poprosím o předání návrhovému výboru a myslím, že je to v pořádku, je to i takto myšleno. K tomu bodu je to na, tam podle mých informací nedojde k žádnému přerušení ochozí plochy a zároveň není nutnost jakéhokoliv parkování, protože abychom tomu dobře rozuměli, je to záměr zřídit park na tom místě s vodní plochou. Chceme zřídit park s vodní plochou, čili není nutné ani žádné parkování. Stejně jako u centrálního parku, když se zřizoval, nebylo nutné parkování, protože prostě se zřídil park, tak toto je park s rybníkem. Pan zastupitel opatřil. Dobrý den, děkuji za slovo. Já se nebudu vyjadřovat k jednotlivým investičním záměrům v tomto bodě. Chci jenom říci za zastupitelský klub Zelených a Pirátů, že vítáme další snížení rozpočtu na kamerový systém. Jsme rádi, že tyto prostředky je možné využít na smysluplnější investice prospěšnější pro občany na Praze 13. Děkuji. Děkuji za to, že podpoříte tento materiál. Pan zastupitel Nejedlý. Děkuji za slovo. Já bych tady vlastně jenom navázal trošku na pana zastupitele Zemana, možná jenom ještě k tomu parkování. Tam myslím, že ta obava je vedená trošku tím u toho občana, že byť to nebude nějaké koupaliště typu nějaký bazén, nebo tak samozřejmě ta atraktivita té lokality bude zajímavá i pro lidi z jiných městských částí a může se zvýšit tam doprava a to je doprava v klidu, která už na tom území je problematická. Tudíž možná tedy, jestli by toto mohlo být nějakým způsobem zváženo ještě. Nemyslím si, že to srovnání s tím centrálním parkem úplně je proporční. Tam může být samozřejmě nárůst vyšší. Já se domnívám, že toto samozřejmě, pokud zastupitelstvo schválí tento záměr, tak by mělo být zohledněno potom v následné projektové dokumentaci. To je vše, co tomu mohu samozřejmě v tuto chvíli říci, ale je to legitimní návrh. Děkuji. Paní zastupitelka Dehová. No, já jsem chtěla navázat na své kolegy, my jsme vlastně také z začátku uvítali, že ten tisk i s tou možností prostě mít tady nějaké koupaliště, což si v zásadě všichni jako přejí, ale zároveň s tím se začaly právě objevovat různé nespokojené hlasy, pochybnosti z různých stran. Jeden z nich, který jsem zaznamenala, třeba je, kde se tam veme ta voda, jestli to je jako promyšlený, jestli to je vlastně vhodně vybraná lokalita. Původně z té informace, kterou tam máme, tak vlastně to na mě dělalo dojem, že to je opravdu to koupaliště, jako uzavřené teda nějaké. Teď to, co říkáte vy, tak jako park s vodní plochou pro koupání, to je trošku prostě asi něco jiného. Takže vlastně o tom víme hrozně málo. Čili mně se to taky nechce teď jako blokovat úplně na začátku, nicméně si myslím, že by jsme měli tady zavíst prostě jinou praxi u těchto investičních záměrů, které nejsme žádnými nutnostmi prostě jako tlačení, kdy vlastně se tady všichni si tak jako potvrzujeme, že to děláme pro blaho místních občanů, tak by bylo dobré to s nimi konzultovat. A já bych vlastně ráda doplnila toto usnesení, že tedy za druhé zastupitelstvo městské části pověřuje radu městské části zajištění veřejného projednání záměru parkové úpravy s vodní plochou s možností koupání. Děkuji, toto je hlasovatelný návrh, poprosím o předložení návrhovému výboru, dále pan zastupitel Lapáček.
Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za udělané slovo. Dneska už to. Já jsem to chtěl podpořit a možná dodat nějaký širší kontext k příspěvku paní kolegyně Todlové. Protože z toho materiálu, tak jak je předložen, skutečně neplyne, tak jakoby z čeho vychází ona předpokládaná částka. Já si dovedu představit, že kdyby rada formou svého usnesení pověřila hydrogeologa, geotechnika tomu, aby udělala analýzu proveditelnosti, přinejmenší včetně toho, jakým způsobem bude zajištěna ona sama voda do toho koupaliště, že bychom měli fundovanější podklad pro hlasování, ale to je toliko podmět, nechci tady být nekonstruktivní, spíš hledám cestu, jak se s tím materiálem stotožit. Děkuji. Ano, děkuji, pan zastupitel Petříček. Já bych se chtěl zeptat k tomu bodu číslo 3, kde jsou dvě možnosti s tím následné věci, úplně ten balanční modul rozpočtu a rozpočtovací rozpočet. Já bych se chtěl ujistit, že ten balanční modul bychom vlastně nekupovali, že ho máme už zajištěný. Dobře, na závěr bude odpovězeno a dále pan zastupitel Vodňák. Jen já měl vlastně stejný dotaz, jestli to jsou vlastně náklady na školení, jak to tady ukázáno. A pak bych chtěl hlavně poděkovat za ten nastrkávací rozpočet, že pěkně udělá analýza a to ten podporujeme. Děkuji, poprosím paní tajemnici, aby odpověděla k tomu bodu číslo 3, to znamená ten. Takže balancování vlastně rozpočtu, to je ta druhá věc, tak to je ano na školení a máme ho v rámci jednotného ekonomického systému koupen, ale není vlastně zprovozněn. Takže je to na školení a na metodické vedení na zajištění. Tak, děkuji, paní zastupitelka Arnoštová. Dobrý den, já ještě mám takovou poznámku, jestli by nebylo logičtější spíš nejdřív si schválit peníze na ten geologický průzkum, než schvalovat celou částku, protože momentálně si myslím, že nikdo z nás, nebo kdo tady je nějaký geolog, nemůže kvalifikovaně rozhodnout, jestli v té oblasti něco takového může vzniknout, jestli tam třeba je voda, nebo jak hluboká je voda, jestli ta voda bude stojící, nebo bude protékající. A potom samozřejmě je možnost schválit teda další peníze na tu projektovou dokumentaci a na ty další věci, které s tím souvisí. Protože potom se zjistí, že tam třeba žádná voda není a budou vyhozený peníze. Děkuji za to. Děkuji. Já bych chtěl říci, teď jsem se ještě ujistil tady u kolegy, my jsme samozřejmě z rozpočtu starosty, kde jsou finanční prostředky, které byly mnohokrát zpochybňovány na různé analýzy, právní posudky a podobně, již zadali geologický průzkum a jsou možné obě varianty, to znamená jak studny, tak načerpání vody z vodovodního řadu. A jedná se o to, co bude ekonomicky výhodnější. Obě varianty jsou možné, to znamená, je tam voda jak z vrtů, tak je tam voda jak z želivky. A jedná se o to, že ta vodní plocha by byla naplněna a následně by se řešilo dočerpávání té vody, by se řešilo pouze tím, co se odtváří nebo prostě nějakým způsobem odteče. Ale rozhodně by to nebylo vytvoření vodní plochy, kde by prostě vznikl nějaký potok, který bude protékat tou vodní plochou. A jde o to, co by bylo pro městskou část výhodnější. Proto sem dáváme ten materiál, protože už teď víme, že obě varianty jsou možné. Jak vrt, nebo teda vodovodní řád. Obě jsou možné a jde o to, která bude ekonomicky výhodnější. Pan zastupitel Zeman. Jestli to rozumím dobře, tak takový ten umělý potok, jako je třeba kousek za Siemensem, ten se neuvažuje. Tam jako nahoře vytejká mohutný proud, kus teče, pak zase mizí pod zemí a nejspíš se... Ne, v žádném případě je to vodní plocha, která by měla samočistící mechanismus, takzvaný biotop, to znamená, nejsem odborník na toto, ale to čištění by probíhalo ekologicky a voda by neprotékala, byla by pouze dočerpávána to, co se odpaří, případně prostě nějakým způsobem zmizí. Rozhodně nebudeme tvořit novou řeku.
paní zastupitelka Drahová. Já se chci jenom ještě optat, my budeme mít ještě příležitost jako zastupitelstvo se k tomuto záměru nebo k tomu projektu vyjádřit. Bude se o tom ještě na půdě zastupitelstva hlasovat, nebo toto je jediná příležitost, kdy se k tomu můžeme vyjádřit? Toto je jediná příležitost, kdy se k tomu zastupitelstvo může vyjádřit, to znamená vyjádřit se k zřízení parku s vodní plochou, uvolnění finančních prostředků a možnost žádat dotace samozřejmě, protože ty na to jsou alokovány, nicméně nechceme tady říkat, máme už rozjednáno, že získáme tolik a tolik. Předběžně víme podle těch analýz a studií, že by tato částka měla být ta maximální, která by měla být na toto uvolněna. Samozřejmě v případě, že získáme peníze z jiných zdrojů, tak o to by byla ponížena z těch našich finančních prostředků. A dále bychom v případě schválení těch finančních prostředků bychom dále pracovali na těch administrativních věcech, to znamená územní rozhodnutí, stavební povolení. Mimo jiné bych chtěl říci, že to, že bychom chtěli na tomto území zřídit park s vodní plochou, je jedna z variant, jakým způsobem zablokovat toto území, aby tam skutečně vzniknul park, protože už v nedávné minulosti jsem samozřejmě zaznamenal, že je celá řada investorů, developerů, kteří by tento pozemek chtěli získat, následně realizovat nějakou změnu územního plánu a tak dále a tak dále. A toto by bylo definitivní záležitost, jak vyřešit toto území tak, aby tam prostě nevznikla nějaká stavba a vzniknul tam park. Tak, dále byly přihlášeni do diskuze občané, poprosil bych návrhový výbor o jména, jak v tom pořadí. Pan Tomáš Sirotek poprosil bych, pardon, Tomáš Sirotek, poprosil bych o mikrofon. Dobrý den. Já jsem se chtěl jenom zeptat, tam se mluví ještě o nějakých obslužných budovách. Co to je? Co je tím myšlení? Čili mělo by se jednat o nějakou zařízení, čerpadlo a tyto věci, které prostě k tomu náleží. Je tam eventuální možnost nějakých, ale to nechci, abyste brali jako vernou minci, mohli by tam mít teoreticky nějaké solární kolektory, které by mohly napájet čerpadlo, které bude čerpat tam odsud nějakou vodu a podobně. Takže to je nějaká vize, zatím projekt prostě není. Tak to je to. Žádná stavba, rozhodně žádná stavba. Dále přihlášen, ano. Pan Trneček. Dobrý den, já, pane starosto, bych vám rád řekl, že když jste tvrdil, že tam práce probíhají. Probíhají geologické práce, probíhají vrty. A už v měsíci květnu, takže děláte a že jste to neměli moc, co jsem, ale to je tak na okraji. Vidíte si, já jsem majitel rybníka, který těsně sousedí s pozemkem, který máte tady na mysli. A můžu vám říct, že prostě, jestli to provedete, tak ta městská část bude doplňováním toho vašeho jezírka do pláce 100 000 ročně. Jo. Já ten rybus toho rybníka mám, já mám rybník, který má 17 metrů, naprosto ve stejném kvalitě 50 metrů vedle. Stane se z toho bažina, musí tam vystřelat ryby, který to budou žrát, musíte tam proti komárům, dravou rybu. Prostě to není jenom, že se si řekli, tam něco bude. A jinak z toho máte prostě bažinu a bude z toho jině malé, nic. To není jen tak, že rozumíte to. A já s tím fakticky mám 20-letou zkušenost, jak ten rybník se musí vyžívat v zimě, protože byla hodně mám. A prostě tady se to, je to vágní, to, co jste předložili, je vágní. A já bych toho giganta, který to teda vymyslel, si rád pozval a ukázal mu to v té lokalitě. Teď vaše vrty, tam se jedná o tekutý dřitlu, ta ohrada je prostě 490 metrů, to je třetí nejvyšší bod v Praze. A ve 100-metrovým vrtu, který se tam byl taky, tak jsou tekutý dřitly, tam bude tam prostě hrní. Já mám stupy, které jsou 3 kubiky 20 metrovou. A ty 3 kubiky natýkají ten den, prostě tam ta voda není. A ta hydrologie se tam musí udělat jinak jako vyhozený peníze. A mě nejde o to, že tam bude rýt, mě nejde o to, že nebude flikovat, to je to. Takhle, já bych chtěl
upravit nebo poopravit, ano, probíhá tam ten geologický průzkum, který je zaplacen z těch peněz, které mám já jako starosta schválený v rozpočtu. A ten geologický průzkum podle těch našich informací říká, že tam voda je, že by mohla sloužit na napuštění toho rybníka, že není potřeba, aby to byl průtočný rybník, a my samozřejmě stejně jako v centrálním parku a všude jinde počítáme s tím, že pokud vznikne někde park, tak se prostě musí udržovat, to je jasné. Já tam nejsou žádný technický data, jak je to velikost, to tam není z toho paterný, že? Takže ten můj rybník má asi 1500 kubíků a ze střech se dopouštěl 3 roky, když jsem ho rekonstruoval. Protože tam, já si myslím, že tu vodu z té země dostanete, ale je to na hydrologickém průzkumu. Jo, rozumím, děkuju. Dále do rozpravy ještě přihlášen Cynoter. Dobrý den. Ano, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, když tam bude park, tak to nebude nějak oplocený, bude to průchozí, nebude tam žádný parkoviště? Nebude tam parkoviště, nebude to průchozí, měla by být oplocena. Bude to průchozí, pouze ta vodní plocha by měla být zaplocena, aby tam nikdo nespal, ale přírodně zaplocena, to znamená nějakým živým plotem nebo něčím takovým. Žádný plot, průchozí záležitost, nic oplocené. A tak by mě zajímaly ty stavby, nějaký detail k tomu, protože ta čistička, to očištění, na to nemusí být žádná stavba, tam stačí jenom oplocený nějaký filtry, které budou pod zámkem. To znamená, jak tam plánujete, jakou stavbu tam plánujete? Na to musíme udělat projekt a proto je tady hovořeno o tom, že by tam mělo být něco, co bude sloužit obsluze případně tohoto zařízení. To je nenávý projekt, takže v tuto chvíli to nevíme. Budou se moc obyvatele tomu projektu vyjádřit? Obyvatelé se budou moc vyjádřit úplně standardně tak, jak jsou účastníci řízení, to znamená, že kteří jsou okolo, anebo ti, kteří budou mít prostě zájem. To je prostě jako u každé jiné akce, která se na městské části dělá. Dobře, děkuji. Ještě bych měl jenom jednu poznámku k tomu, než se vytvoří nějaký biotop, tak to trvá minimálně 3 roky, když tomu člověk pomáhá, 5 let, než když se to udělá příroda sama. A ta voda musí být průtoková, protože když není průtoková, tak to vznikne opravdu bažina. Takže jenom jestli bude nějak veřejně přístupný to, jakým způsobem se ta voda tam bude čerpat, protože tam ten průtok prostě musí být aspoň nějaký, že v centrálním parku ten průtok je, že jo. Musím říct, že na toto neumíme odpovědět, protože my tady máme záměr vytvořit parkové úpravy s vodní plochou s možností koupání. Jak bude vypadat biotop, kolik tam bude kořenů, jakým způsobem bude čištění vody, to vznikne všechno na základě toho projektu. Proto sem dáváme do zastupitelstva vůbec ten záměr a já vás chápu, ale vy se mě ptáte na něco, na co prostě není možné odpovědět v tuto chvíli. My nejsme soukromý investor, abychom řekli, dobrý, my si tady uděláme nějaký projekt a pak ten projekt předložíme zastupitelstvu se všemi detaily. My nejdřív musíme žádat o uvolnění finančních prostředků toto zastupitelstvo, jestli vůbec můžeme takovou akci rozjet. Takže na toto opravdu neumím odpovědět. Díky. Pan zastupitel Nejedlý. Já z té diskuze, o které jsem teda tady nadšený, jo, protože tady teda máme rozhodovat o záměru, který má 30 milionů korun, to není málo peněz, a máme opravdu málo informací, jo, jestli tady probíhá už nějaká vaše analýza, a vy nám tady na jednu stranu říkáte, že máte informace o tom, že obě možnosti jsou nějaké realizace možné, tak já nechápu, proč to nemáme už tu analýzu my tady u toho bodu jako dokument, podle kterého bychom se mohli rozhodovat. Já myslím, že tady ty argumenty občanů, které padly, tak jsou pro mě hodně zajímavé. Já nevím, jestli tady je někdo, kdo může ten projekt blíž představit nebo nikoliv, ale skoro mi to přijde. Už tady, jak navrhovala kolegyně Arnoštová, opravdu nejdřív si teda udělat
mít opravdu analýzu proveditelnosti, jestli něco takového tady je možné, a potom tedy říkat, teprve hlasovat vysokou částku 30 milionů, že tady máme záměr to za tyto peníze tady něco zbudovat. Já si myslím, že opravdu tady ta opatrnost je na místě, která tady proběhla díky. Já bych na toto reagoval, ten materiál se jmenuje, nebo je schválení těch investičních záměrů. To znamená záměr, že bychom tam něco takového to udělali. Stejně jako byl záměr vybudovat domov důchodců, jako když jsme uvolňovali ty finanční prostředky, a vy byste po mně chtěl vědět, jaké tam přesně budou postele a kdo tam bude konkrétně ležet. My jsme prostě schvalovali, že vybudujeme domov pro seniory a ten záměr, že by to tak mělo vypadat. Stejně tak, tady na pozemku, který patří městské části a územní plán to umožňuje, říkáme, že bychom chtěli udělat park s vodní plochou. A já rozumím tomu, že byste chtěli vidět větší detaily, ale ty detaily prostě nikdo neví a nezná. My schvalujeme záměr, že něco takového bychom tam prostě chtěli udělat. A víme, že by to mělo stát zhruba tolik a tolik finančních prostředků. A neumím odpovědět na to, jestli tam bude růst habr nebo lípa, já to prostě nevím. Je to o tom záměru, že zhruba za těchto finančních prostředků maximální výši bychom tam chtěli udělat toto a toto. Budou výběrová řízení, bude prostě, pokud schválíme tento záměr, bude probíhat všechno následně, ale je na zodpovědnosti starosty v první řadě, následně jeho zástupců a následně rady, aby se ten záměr povedl a byl ku prospěchu všech občanů. Je to ta politická zodpovědnost. Není to obráceně, není to tak, že prostě tady začneme dělat při vším vlastně veřejné slyšení o tom, jestli rybník bude vypadat takhle nebo takhle. Tak to prostě není, protože v tu chvíli bychom nezrealizovali, ale vůbec nic. Nikdy nic. Pokud prostě při vším úctě k agendám 21 a podobně, pokud by to bylo tak, že budeme na všechno dělat referendum, jestli toto může být, toto nemůže být, je tam nějaká politická zodpovědnost, já v první řadě zodpovídám za to, jestli něco bude realizováno a nesu tu kůži na trh. Prostě tak to je. A buď tu důvěru tím hlasováním, ta rada s tímto záměrem, nebo já jako starosta, dostane v maximální takovéto výši, anebo prostě nedostane. To je prostě realita. A je to na našem pozemku, je to tam na jediném místě, kde by něco takového šlo udělat, protože znovu říkám, jsou tady velmi výrazné tlaky na to, aby ten pozemek, který kdysi byl pod jakousi haldou, byla odvezená, aby došlo eventuální změně územního plánu a stalo se to součástí výstavby a propojení celé obce. My na druhou stranu říkáme, my tam chceme park a my teď, a jako já vám to nevytýkám, zcela oprávněně se ptáte, jak ten park bude vypadat, my to opravdu nevíme. My tady chceme záměr a říkáme, chceme tady park a ještě bonusem k tomu říkáme vodní plocha a možná jsme si tím nabíjali, protože najednou jako ježišmarja, jak ta plocha bude vypadat a nebudou tam komáři, budou tam komáři, my to opravdu nevíme. My chceme schválit tento záměr, abychom tam udělali něco hezkýho pro lidi. Pan zastupitel Apáček. Ještě jednou děkuji za slovo. Já bych chtěl předeslat, že já prostě relaxačním vzorám a priori fandí, že to není o tom, že bych byl nějakým způsobem učitel tomu zaujatý. Jenom si říkám, že je to ve vašem vlastním zájmu, pane starostu, vážená rado, abyste měli nějakou studii proveditelnosti. Jak jsem vždycky brojil proti analýzám a studiím a právním posudkům, tak si myslím, že toto je zrovna ten případ, kdy by možná byla na místě, abychom mohli kvalifikovat něco rozhodnout, protože já bych si skutečně přál moci pro této hlasovat, ale s nedostatkem informací prostě neumím. Děkuji. Takhle vzhledem k tomu, pane zastupiteli Lapáčku, že se mi snažíte pomoct, tak mě to utvrzuje v tom, že je to dobře, že jsme takto ten materiál předložili, protože pomoc od vás je vždycky zárukou toho, že ten materiál je opravdu dobře předložen. Paní zastupitelka Drhová. Já děkuji, mám možnost ještě promluvit. Já jsem chtěla vlastně navázat to, co jste tady, pane starosto, řekl, protože samozřejmě vaše politická odpovědnost je nějaká, odpovídá vašemu postavení.
Nicméně my máme taky nějakou politickou zodpovědnost i vůči těm našim voličům. A vy po nás teď chcete, aby jsme se vyjádřili jednou poprvé a naposled na základě naprosto nedostatečných informací. Protože to, co já jsem tady říkala už na začátku, já si dovedu představit, že tam něco takového vznikne, ale jako my nemáme vůbec jako představu, pravděpodobně je to technicky proveditelné, jak to tam, pro mě je teda důležité, jak se na to koukají i ty místní lidé, já bych jako opravdu uvítala, že bychom i takovéhle věci dělali v nějakém tom širším kontextu velké ohrady, jo? Protože pokud teď dáme 30 milionů, abychom jako udělali dobře lidem na velké ohradě a okolí, tak já nevím, možná, že těch 30 milionů by se dalo využít prostě do obchodního centra a jeho nějaký rekultivace, kdy prostě by to té lokality pomohlo víc, protože víme, že prostě velká ohrada má spoustu problémů. A toto je vlastně taková jako, ano, udělám dobře s těmi místním lidem. Takže já spíš, jak říkám, já mám, to musím navázat tomu kolegu Lapáčka vlastně, tohle je situace, kdy na jedné straně člověk to jako rád podpořil, na druhé straně nemáme vůbec jako dostatek informací, víme, kolik těch studií tady už bylo, kolik jsme tady minulé, nebo už letos prostě to byly desítky milionů, které se tady odepisovaly právě do studie. Takže jestli bychom mohli o tomto hlasovat prostě zastupitelstvo ještě v rozpracované podobě nějakého projektu, protože to, že vám teď dáme v podstatě bianko šek na jeden odstavec popsání záměru a pak se na to všichni budeme včetně prostě veřejnosti koukat, co tam z toho vzniká a nemáme možnost se už k tomu normálně vyjádřit, to mi přijde, že taky není jako dobře. Děkuji. Já vám rozumím. Na druhou stranu, i kdybych sem dal analýzu, která bude mít 1000 stran, tak si nedělám iluze o tom, že tam najdete něco, čemu nebudete rozumět, případně budete proti. Přiznám se, že jsem stále ještě po těch letech, co sedím ve funkci, velmi naivní, že jsem si myslel, že zřízení parku s vodní plochou na straně zelených nebude vadit nebo nebude proti srsti. Vždycky mě něco prostě překvapí. Pokud hovoříte o tom obchodním centru a podobně, a vy to velmi dobře víte, to je prostě nesmysl. To obchodní centrum patří soukromé firmě. Musíte mít vždycky někoho, kdo prodává a kdo kupuje. Ta soukromá firma v žádném případě neuvažuje a nechce, že by prodala městské části něco takového. A já bych byl poslední, kdo by chtěl a postavil toto zastupitelstvo před něco takového, aby koupil vybydlenou barabiznu, kde bude muset investovat ne možná desítky, ale možná stovky milionů korun. To je prostě realita. My tady říkáme, že chceme v tomto místě, kde to umožňuje územní plán a kde jsme vlastníky pozemků, zřídit park. A je to reálné a zabránit výstavbě eventuálně další, to je prostě realita. Tak toto je. A to je věc, která je na stole. V žádném případě není na stole koupit obchodní centrum. Minule, když jsme dělali na Velké ohradě kaskádové parkoviště, tak s tím byste byli ti, kteří hovořili o tom, že to parkovací město je neúměrně drahé a podobně. Prostě nikdo to levnic udělat prostě neuměl. Vždycky se najde něco, kde řeknete, a každý řekne, ty peníze by bylo lépe využít někde jinde, jak jinak. S prominutím, až tady paní Drahová budete sedět vy, tak budete zastupitelstvu předkládat nějaké materiály a své vize a budete se snažit předložit. To je prostě realita. Tak to je. Žádné jiné informace k tomu nemáme. Nechali jsme to geologické průzkumy, které hovoří o tom, že voda se dá čerpat jak z vrtu, tak z vodovodního řadu. A uvažujeme o tom, že v případě, že budou uvolněny tyto finanční prostředky, tak na tom místě bychom zřídili park s vodní plochou. To je celé, co o tom vím. A toto je naše snaha přesvědčit toto zastupitelstvo o tom, že tento záměr by byl dobrý. Chápu vás jako opozici, že byste chtěli udělat další desítky analýz toho, jakým způsobem by se to mělo realizovat, aby to ve finále nikdy nebylo, protože samozřejmě, když tam bude zřízen ten park, tak je to úspěch
této radnice, této koalice. Já vám prostě rozumím, že zrovna tohle se nám nemusí líbit, ale to jsou všechny informace, které k tomu máme. Prostě chceme na Velké ohradě, nebo mezi Velkou ohradou a Starou ohradou, dát park na území, které to umožňuje, a tím zabránit další budoucí výstavbě, která prostě je ne v tuto chvíli na stole, ale v těch letech, které jsou tady, tak prostě je možná a podle mých informací by byla i vysoce reálná. Pan zastupitel Zeman technicky. Já jsem chtěl říct, že pokud máme hospodářit s péčí řádného hospodáře, nemůžeme investovat do soukromých objektů, bych by bylo tak odpudivý, jak to je, jak jste říkal, Barabizna, úplně se to Velká ohrada. Nejprve bychom museli koupit, no, samozřejmě. Technicky pan zastupitel Lapáček, technicky pan zastupitel Mareček, dále řádně přihlášen pan zastupitel Nejedlý. Já bych si technicky tentokrát dovolil prostřednictvím pana předsedajícího požádat, aby nebyly zneužívány technické pravěcné příspěvky. Děkuji. Děkuji. Technicky pan zastupitel Mareček. Já navážu na tu technickou mýho kolegy. Já se chci vyjádřit tomu obchodnímu centru Velká ohrada. Jelikož jsem si přečetl korespondenci určitého občanského sdružení Slám, kde to bude jmenovaný jako jeden z problémů. Za prvý je to soukromý subjekt, za druhý už víme, že tam bude docházet k rekonstrukci. Je na to i stavební povolení, v prvním patře mají být administrativní kanceláře, má tam být zachována restaurace Mlén. Údajně, to už teda říkám jenom to, co jsem slyšel z podnikatelské sféry, mají zmizet ty tři herny nahoře, ale zase tam má být kasino z druhé strany. Albert má s nima smlouvu a jakási restaurace dole taky. Ale plán té soukromé firmy je v tom ubrat administrativní budovu s napojením na další stranu. Já bych poprosil, tak jak říkal pan zastupitel Páček, nebyla to technická, nicméně poprosil bych, pane zastupitel, abyste nešířil poplašnou zprávu o kasínech a podobně, protože jinak máte víc informací pravděpodobně než my na městské části. Pan zastupitel Nejedlý. Děkuju. Ještě jednou, já bych chtěl vyvíct na pravou míru, co tady zazněl. Já si myslím, že tady to, pane starosto, není o tom, že bychom jako Zelení a Piráti nechtěli podpořit to, že tam vznikne park, že tam vznikne vodní plocha, že tam může vzniknout, nebo že to může pomoci vyřešit tam nějakým způsobem otázky nějakých zájmů developerů a dalších výstavy, kterou tam určitě my podporovat nebudeme. Ale jde o to, že pokud máme rozhodovat o takto vysokých částkách, a jak zde bylo řečeno, tenhle rok jsme už tady odepisovali různé studie, které prostě různé projekty, které v finále proveditelné nebyly, tak i s ohledem na to, že takovéhle věci my rádi podpoříme. A jsou tady hlasy občanů dneska na tom zastupitelství. Nebývá to úplně často, že jsem chodí občaní se ptát. Takže i s ohledem na to si myslím, že je to podstatné, že prostě tenhle záměr vyvolává otázky. Tak tím spíš si myslím, že je naprosto v pořádku tady ty otázky klást a není to opravdu o nějaké politické soutěži, v tomto případě si myslím koalice opozice. Ale prostě o tom, že jestli tady jdeme do takového záměru, tak bychom měli vědět, jaké můžou být šance na to, že třeba se ten záměr potom bude problematický a my k tomu se nebudeme moc vyjadřovat a nebude se k tomu moc, kromě v rámci třeba stavebního řízení, ano, budou se moc občané zapojovat, ale to mi přijde, že už je vlastně trošku pozdě. A my tady máme příležitost si teďka říct, že tohle je zrovna typ projektu, i vzhledem na reakce veřejnosti, kdy stojí za to si to veřejné projednání udělat a vůbec diskutovat. Proto když vy říkáte, že chcete mít větší, že to zkouší na trh, já to chápu, respektuju to, tak ale asi by mělo být možná i v vašem zájmu prostě tu věc vykomunikovat s občanem a ptát se na to, zřejmě ta odpornost tady mezi občany je poměrně veliká, co jsme tady slyšeli. Takže já bych opravdu požádal, jestli bychom toto mohli hlasovat jednotlivě. Takže mě ta výhrada tady na dostatek informací zazněla a je legitimní.
A zároveň opravdu v těchto případech, jestli by třeba výbor agendy 21 mohl být trošku aktivnější. A aby jsme měli příležitost tady využívat ty nástroje, které nám prostě demokracie umožňuje tady místní. A myslím si, že by to prospělo. Neznamená to, že musíme každý návrh investice projednávat veřejností. To myslím, že tady nikdo. Ale pak jsou tady evidentně takové projekty, které mají nějaký veřejný zájem. A tady ten zájem je vidět, tady vystoupili tři nebo čtyři občany dneska. To tady nebývá tak často. Tudíž, abychom mohli je vidět, že některé projekty už se takové mají. Myslím si, že možná je čas na to veřejné projednání ještě udělat. Takže bych požádal, abyste to minimálně zvážili. Díky. Děkuji. Já myslím, že jsem vám odpověděl na všechno, nicméně zaznamenal jsem, a to je hlasovatelné hlasovat o každém záměru zvlášť, což samozřejmě je možné. Dále paní zastupitelka Helikorová a pak jsem měl tamhle, vidím, přihlášeného ještě pána. Děkuji, já mám připravený návrh na to, aby se o tom bodu Česká jedna a Arabská jedna hlasovala pro vás, protože je oddělené hlasování o každém zvlášť. Rozumím. Oddělené a o těch pozorních. Dobře, poprosím předat návrhovému výboru, který potom bude specifikovat, jak bylo navrženo. Poprosím ještě o slovo, omlouvám se, nepamatuju si jméno. Máme necenu, neustále. Já bych chtěl jenom říct, že já přímo na bezprostředně tam bydlím a samozřejmě to tam vedecí diskuze všech těch mých sousedů a známých, co tam bydlí. A musím říct, že všichni bychom tam ten park jako uvítali, že ta louka, která se seče jednou za čas, teď se třeba neseče. Takže je to pro nás příjemné, že tam lidi opravdu chodí a tráví tam čas a lehnou si na dece, když je to posekaný a pouštějí tam letadla, chodí tam se psama. Ale nám se jenom prostě nelíbí to, že nevíme, jak to bude vypadat. A že když třeba člověk něco dělá, tak by měl vidět dopředu, jak to bude vypadat, když stavím dům. Tak bych měl mít představu, jak ten bude vypadat. A samozřejmě ten park, jako všichni bychom tam rádi přivítali, a zdá se nám to jako velice dobrý nápad. Akorát se třeba myslím, že já nemluvím jenom za sebe, ale myslím, že mluvím za víc lidí tam, jak jsem s nimi diskutoval o tom, že rybník na kopci není úplně ideální nápad, že by stačilo udělat jenom ten park. A když tam ten park bude, tak už to bude ochrana proti těm developerům a podle těm zájmům vydělat vytřískat peníze na každý zelení, která je možná zastavět a postavit tam co největší baráky, toho samozřejmě my se obáváme a nám se ten váš nápad líbí, akorát prostě se nám nezdá ten rybník na tom kopci, protože víme, jaká je s tím práce, kolik to stojí peněz, jak to se musí udržovat, co se tam musí chovat, jaký musí být poměr ryby a rostliny a tak dále. A kdyby tam byl třeba jenom ten park, když ten rybník by tam byl hezčí, kdyby byl jako průtokový, to samozřejmě chápeme, ale na tom kopci se nám to prostě nezdá. A zároveň se nám tam nelíbí jakýkoliv stavby, že jo? Takže, protože už jsme na to alergický na jakýkoliv stavby, kde je zeleň a tak dále. To jsem jediný, co jsem chtěl říct, kdyby ten park byl bez rybníku, jak by to možná bylo lepší a i to městskou část by to stálo daleko méně peněz na to udržování. Všechno. Děkuju. Rozumím, my jsme v zásadě v tomto zajedno. My, až budeme mít hotový ten projekt, tak vy jako sousedi budete účastníci řízení, kteří budou moct hovořit do toho projektu. A na druhou stranu právě to je to, že vy jste ty sousedi a budete se k tomu vyjádřit. A při vším úctě k občanům, co je komu ze starých stodůlek nebo hájů do toho, co bude vedle vašich barátů. Takže veřejné projednání by znamenalo, že sezveme všechny občany z Prahy 13. Oni přijdou a budou se k tomu, co vy budete mít za plotem, vyjadřovat lidi jako moje maminka, která bydlí v Hájích a bude říkat, jasně, já tam chci rybník a chtěl bych tam ještě skákací prkno. A samozřejmě vy jako občani a přímí sousedi budete přihlasováni, když uděláme veřejné slyšení. Proto je pro vás daleko lepší, když budete standardně účastníci řízení, kdy uvidíte projekt, který my prostě nemáme. Ale hovoříme tady zatím o tom, že by tam měl být park s vodní plochou. Teoreticky je to možné, že následně z toho vyjde, že tam ten rybník nebude, to já nevím. Ale záměrně to tady popisujeme, protože když bych nechtěl toto zastupitelstvo a vás informovat, jak bychom chtěli eventuálně, aby to vypadalo, no tak to pomenuju jasně, že parkovní úpravy vůbec přeci o rybníku nebudou mluvit. Vůbec. OK,
já dopředu říkám, že je tam varianta vodní plochy. Aby už od začátku jste věděli, že toto je tam možné, tak to se to bude projektovat. Jestli to z toho vyjde nebo nevyjde, to my nevíme. Vy budete účastníci řízení jako přímí sousedi a budete se k tomu moc vyjádřit. Je to vaše nezadatelné právo a je to dobře. Ale myslím si, že co by se k tomu měl vyjadřovat, prostě člověk při vší úctě ze Stodůle, když tam nebydlí. Tomu se musíte vyjádřit vy jako ty účastníci, kteří tam prostě bydlejí. Paní zastupitelka Drhová. Já mám jenom upřesnění k těm sousedům. Podle stavebního zákona ten soused je opravdu ten, kdo mu sousedí přímo s tím pozemkem, což teda nevím, jestli jsou všichni ti. Vlastně pokud jdou, pokud na to mají zájem prostě obyvatelé toho sídliště Šafránka, tak to nejsou podle stavebního zákona sousedi, tudíž nejsou jako přímo ze zákona účastníci, kteří jsou informovaní o tom, proto taky prosazujeme vlastně to veřejné projednání v té lokalitě, aby se k tomu mohli vyjádřit nejenom ten vlastník domu, já nevím, jak ten pozemek, kdo tam s tím vlastně sousedí. No, čili to byla taky vlastně gro nebo podstata toho návrhu. Já se domnívám, že prostě k tomu, co tam má vzniknout, by se měli vyjádřit ti, kteří tam bydlí ve prostřední blízkosti, jsou to starousedlíci, kteří tamhle sedí. A to jsou ti prostě, kteří tam bydlí, bydlí tam léta. A na druhou stranu je tady politická odpovědnost nás jako rady, která prostě nějakým způsobem něco prosazuje, ale prostě já tady, nebo předkládáme tady materiál tak, jak zní. Vy máte nějaké protinávrhy, které jsou hlasovatelné, ale diskutovat prostě o tom, jestli to má vypadat takhle nebo takhle, kdo se k tomu má vyjádřit nebo nemá vyjádřit, znamená, že tam v zásadě nebude nikdy nic. Jo, respektive pana Láky. Pan zastupitel Hošna. Já ještě bych chtěl reagovat na to veřejné projednání. Je samozřejmě jako výbor pro agendu 21 se snažíme to veřejné projednávání dělat. Naposledy jsme dělali teďka v květnu veřejná projednávání s projektanty záměrů 4 revitalizací. Myslím si, že ty připomínky od občanů byly poměrně podnětné a že ty projektanti měli samozřejmě nějakou zpětnou vazbu a příležitost na to ještě zareagovat. To znamená, za mě já samozřejmě na výboru budu navrhovat, až ta projektová dokumentace bude v nějakém zpětní přípravě a bude to projednávat, tak samozřejmě takové veřejné projednávání udělat. A prostě říkám, je to přínosné jak pro ty projektanty, tak i pro ty občany, aby měli nějakou zpětnou vazbu, aby skutečně věděli, jestli ten projekt má smysl, jestli ho budou používat ty občany tím směrem, jakým to mají projektanti prostě namyšleno. Děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Halíkarová. Života se to bezprostředně dotkne, tak mají mít právo velice silného ovlivnění toho záměru na druhou stranu. Část toho záměru je zbytná nebo je určitým luxusem a platit se má jak ta investice, tak potom provoz z peněz všech občanů tady, které vy spravujete. Když to tak zhruba jenom propočítám, tak každý občan na tu investici přispěje těch společných peněz, obce 500 korun. Nemyslím si, že je to tak, že vůbec by na tento záměr, který je určitým přepichem, ve své části nejsem proti, určitě nejsem proti tomu, aby se tady pořizovalo luxusní vybavení a prostřední pro občany, ale není úplně pravda. Myslím, že je to zlaceno není úplně pravda, že nikomu dalšímu do toho nic není. To je jenom poznámka. Takhle, rozumím, aby to nebylo úplně dezinterpretováno. Samozřejmě, že v rámci zákonných možností se k tomu může vyjádřit každý. Nad rámec zákona se domnívám, že by neměl mít možnost každý hovořit do všeho. Protože jinak tady my jako zastupitelé, my jsme zastupitelé, zastupujeme jistou část veřejnosti, proto do toho hovoříme, proto jsme zastupitelé, je tady zastupitelská demokracie.
jinak, můžeme dát na vše referendum, můžeme rozvinout filozofickou debatu o tom, že na to nepřispívá každý z Prahy 13, ale každý světoobčan samozřejmě. A můžeme tady rozvinout tyto teorie. My tady máme tu zodpovědnost, my tady navrhujeme, přišli jsme zde s něčím a můžeme s tím souhlasit, nesouhlasit, dohadovat se o tom, jestli je to dobře nebo správně. Více se to ale rozhodně dotýká těch lidí, kteří bydlí okolo. Ale z hlediska zákona do toho může samozřejmě mluvit každý. Nad rámec zákona bych se velmi bránil tomu, aby do toho každý hovořil. To je můj názor, s kterým nemusíte souhlasit, to je jasné, ale to je potom naše zodpovědnost a sklízíme ovoce své práce, ať v tom dobrém nebo v tom špatném. To je prostě, to tak je. Pan zastupitel Blesk. Dobrý den, jenom bych měl jeden dotaz k tomu. Už máte rozjednaný nějaký dotace případy? A pokud ano, tak odkud? Zhruba víme, že bychom mohli o něco žádat. Akorát, že potřebujeme projekt, abychom věděli, na co žádáme. Čili možnost zde je, ale nedokážu v tuto chvíli říci, když nemáme projekt, který bychom tady eventuálně těmito finančními prostředky schvalovali, že tady jistá možnost je. Nicméně, proto zde schvalujeme finanční prostředky, které podle předběžného nějakého stanoviska vypadají, že by měly stačit na vybudování celé této záležitosti. Pokud se podaří něco získat, tak to budou peníze navíc, to znamená, že ušetříme, ale je to pak až na základě projektu konkrétní. Technicky, pan zastupitel Zeman. Tak nevím, jak chcete dělat dotaci, pokud by to bylo evropský fondy, tak to by asi šlo zase do nás, co dostane. Nebo až evropský fondy? To vám fakt nedokážu odpovědět. Samozřejmě standardní postup, tak jak by v případě, že bychom žádali o dotaci, tak bychom žádali podle platných regulí, tak jak to chtějí evropské instituce, případně hlavní město. Nedokážu vám teď odpovědět podle operačního programu, který se musí to mít projektová dokumentace, ale to už jsme úplně někde daleko. Pan zastupitel Drábek. Já jenom k tomu, původně jsem k tomu nechtěl vystupovat, ale samozřejmě tenhle ten projekt jsme probírali jak na výboru pro evropské fondy, kde jsme navrhli radě, aby zvážila možnost kofinancování toho projektu, rovněž na radě to zaznělo, byly zváženy zhruba dvě možnosti. Když se tady bavilo o té odborné veřejnosti, samozřejmě jsme to nechali jen tak volně a konzultovali jsme to s odborníky Ministerstva životního prostředí, ochrany agentury ochrany a Státního fondu životního prostředí. V současné době se dotace z operačního programu nejeví s ohledem na nastavení výzvy jako proveditelná. Nicméně je tu ještě jedna možnost technická, kterou momentálně prověřuje odbor kanceláře paní tajemnice. Bude projednáván na následujícím výboru pro evropské fondy, takže všichni se dozvíte, jak to dopadlo. A ještě bych chtěl doplnit, že tento projekt není projekt pana starosty. To je projekt koalice. A ano, rozhodně nepřipustí nějaké mrhání finančními prostředky, to vám tady na tom místě můžu garantovat. Děkuji. Tak, končím diskuzi a poprosím o hlasovatelné návrhy návrhový výbor. Takže, dobré dopoledne, máme 4 návrhy hlasovatelné. Takže první hlasovatelný návrh je paní zastupitelkyně Todlové. A to vyjmout z hlasování bod parkové úpravy s vodní plochou. Já jako předkladatel se s tímto návrhem nestotožňuji, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 6, proti 19, zdrželo se 9, návrh nebyl přijat. Poprosím další hlasovatelný návrh. Druhý návrh je od paní zastupitelky Hanikarové. Navrhuji, aby o záměru té vodní plochy bylo hlasováno odděleně. Já se s tímto návrhem totožňuji, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel?
pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Další hlasovatelný návrh. Paní zastupitelky Drhové pověřuje radu městské části zajištění veřejného projednání tohoto zájmy míněno vodní plochy a zpracovaného projektu, včetně technických detailů, a to v místě Velké ohrady. Budeme hlasovat, já se nestotožňuji s tímto návrhem, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 12, proti 18, 3 se zdrželi. Tak další návrhy jsou? Ještě jeden, a to od pana zastupitele Zemana. Bod jednak návrhu projektu bude před jeho schválením schváleno veřejné slyšení. Nestotožňuji se v tuto chvíli s tímto bodem, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 11, proti 11, zdrželo se 12, návrh nebyl přijat. Ještě si můžu ještě tady bod číslo 2. A to současně, to je, co se týče toho rozklikávacího rozpočtu, současně se bude i nadále na internetu Prahy 13 zveřejňovat i rozpočet Prahy 13 v současné podobě. S tímto návrhem se stotožňují, nicméně ten bychom hlasovali až poté, co budou přijaty případně tyto návrhy. Pokud bude přijat rozklikávací rozpočet, tak bychom hlasovali o tomto návrhu, aby to bylo procedurálně pořádku. Čili nejprve bychom hlasovali o usnesení schvaluje parkové úpravy s vodní plochou s možností koupání. Pozazní technické poznámky, ještě jsme v průběhu hlasování, čili doufám, že jsou to opravdu technické poznámky jenom k technickým věcem. Pan zastupitel Blesk. Já bych poprosil ještě jednou zopakovat ten návrh pana Zemana. Já jsem tam nebyl jistý, jestli jsem slyšel slovo, který jsem potřeboval. Bylo to k tomu rozklikávacímu rozpočtu, tak to zopakujeme poté, až se o něm to hlasuje. Děkuji, to byla technická, děkuji. Pan zastupitel Murňák. Já bych chtěl uvést, že myslím, že ten rozpočet musí být zveřejněn ze zákona, prostě i tak normálně, takže myslím, že to ani nemusí se hlasovat. Před hlasovat, ano, děkuji, také technická, ano. Takže v tuto chvíli končím technické, budeme hlasovat. Za prvé je to oddělené hlasování, čili za jedna zastupitelstvo schvaluje financování investičních záměrů z realizací kamerového systému parkové úpravy s vodní plochou s možností koupání. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 8. A dále, než budeme hlasovat o bodu 2, 3, 4, nebo takhle, budeme nejdřív hlasovat o bodu 2, 3, 4 a následně o bodu, který navrhoval pan zastupitel Zeman, abychom si rozuměli. Tak. A tam by bylo doplněno u bodu číslo 4 zabezpečení nutných oprav mateřské základní školy, včetně revizí. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. A dále bod, který, nebo usnesení, které navrhoval pan zastupitel Zeman, poprosím návrhový výbor, aby přečetli. Pan předseda Obisud, poprosím, aby přečetl návrh usnesení pana zastupitele Zemana. Současně se bude i nadále na internetu Prahy 13 zveřejňovat i rozpočet Prahy 13 v současné podobě. Děkuji, budeme hlasovat, ztotožňuji se s tímto návrhem, pozorní zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 7. Děkuji. Bodem číslo 5, informace o výsledku zhodnocení peněžních prostředků, standardní materiál, otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro
33, nikdo proti, nikdo se nedržel. Děkuji. Bod číslo 6, úplatné postoupení pohledávky vzniklé neplacením nájemného a služeb. Otevírám rozpravu, kterou to uzavírám. Budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 7, děkuji. Sedmička, udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2016, materiál, který prošel všemi příslušnými odbory i komisemi. Pan zastupitel Zeman se hlásí. Materiál podporuje, pan předkladem nebyl navýšený, ovšem pokud je to o těch granty, který zrušil zákon, takže fakticky jsou to stejně peněz jako milionka, tak mám za to, že by na to mohla jít větší část. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Děkuji, já mám vlastně podobný dotaz. Chtěla jsem se optat, ta poptávka tady vlastně byla větší než to, co se přiděluje. Chtěla jsem se zeptat teda to pana místostarosty, nebo jestli tady někdo ze sociálního odboru, jako vlastně jaká je opravdu potřebnost těch služeb, které se tady, které vlastně nejsme připraveni financovat v té jejich požadované částce. Jinak to je spíš jako pod čarou, my tady děláme různé rozpočtové změny, čili pokud ta potřebnost je, tak zrovna v této oblasti si myslíme, že by se ta poptávka uspokojit prostě měla i třeba právě formou navýšení toho, té rozpočtové položky. Tak dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Já samozřejmě tohleto velice rád slyším, vítám to a beru to jako jasný signál, aby požadoval při přípravě rozpočtu na příští rok více peněz pro sociální oblast. Takže tím pádem beru to z vaší strany jako Bianko, všem děkuji. Vidím, že se vám povedlo rozložit koalici. Děkuji, já se nestotožňuji. Tak, je nějaký hlasovatelný návrh? Není, děkuji, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dalším bodem je návrh komise pro rozdělení dotací z vlastního rozpočtu v oblasti volného času. Otevírám k tomuto bodu rozpravu, pan zastupitel Páček. Děkuji za udělané slovo. Já jsem si docela materiálu nevšiml, možná moje chyba, ale složení komise. A je-li tato komise ustavena, tak by bylo možno jménem klubu TOP 09 požádat o to, aby v ní byl zastoupený člen, tak abychom mohli zdecidovaně rozhodovat o tom materiálu. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. První věc, toto je to k předchozímu bodu. Mám za to, že by tady mohla být rozdělat větší částka. Druhá věc, zatím se nerozděluje 200 tisíc, které jsou na to vyčleněny. Tam se budou rozdělený v září. Omlouváme se, složení komise tam nebylo. Komise zasedala ve složení starosta a místostarostové. Čili si to tam ještě poznamenejte a omlouvám se za to, že to tam není uvedeno. Paní zastupitelka Drhová. Tak tenhle tisk je v podstatě téměř totožný s tím, který jsme dostali před rokem, takže jako i ty výhrady budou prostě stále totožné. S tím, že jedna věc je ano, složení té výběrové komise, která si myslím, že by nemusela být ani politická jenom, ale že je běžné na městských částech, že třeba tam právě ta komise, která navrhuje, je složená spíš z odborníků, z lidí, kteří ten terén znají a vlastně to politické rozhodnutí se děje potom právě na půdě rady a na základě doporučení rady se to potom ještě schvaluje zastupitelstvo. Tady vlastně to odborné vyjádření k těm projektům vůbec není a mám pocit, že to hodnocení od začátku je jenom politické. Druhá věc, kterou jsem chtěla říci, ano, to je vlastně to, že ta částka,
těch 600 tisíc, která je přidělená, rozdělená v rozpočtu, už tak je nízká na, prostě to, na ten objem vlastně aktivit, které by se tady měly podporovat. Srovnáme-li to, my budeme za chvíli prostě hlasovat o sportovních dotacích, tak znamenali si, že prostě dáváme 200 tisíc na judo ve Štěchovicích a vlastně na celoroční činnost volnočasových aktivit, včetně jednorázových aktivit, dáváme prostě 400 tisíc. Tak mi to přijde naprosto neúměrné. Chtěla jsem tady připomenout ještě všem, kteří třeba vlastně to už zapomněli, že vlastně jak to bylo minulý rok s těma 600 tisícema, my jsme rozdělili také 400 tisíc, 200 tisíc zbyly a vlastně rozpočtovým opatřením jsme převáděli těch 200 tisíc do sekretariátu, bych řekla, té hodnotící komise, což je pan starosta a místostarostové, na jednorázové předvánoční akce. Takže jako my bychom hrozně neradi, aby se vlastně toto opakovalo. A proto přicházíme s návrhem usnesení, aby se rozdělila teda aspoň celá ta částka 600 tisíc, která už tak není dostatečná. Čili ten návrh, který tady mám, je vlastně protinávrh k tomu bodu 2, bodu 1, kdy zastupitelstvo městské části schvaluje poskytnutí dotace v oblasti volného času pro rok 2016 v celkové výši 600 tisíc korun. Dotace bude rozdělena jednotlivým subjektům dle přílohy číslo 2 s tím, že nerozdělených 200 tisíc korun vyčleněných pro tento účel rozpočtu bude rozděleno rovnoměrně mezi ty subjekty, které získaly v rámci podpory celoroční činnosti méně jak 50% požadované částky. Děkuji. Děkuji, toto je hlasovatelný návrh. Jinak bych chtěl říct, že jenom k tomu odbornému hledisku bych snad chcete říct, že my nejsme odborníci. Já jsem primární odborník. Děkuji. Pan zastupitel Zeman technický. Zkonstatoval jsem stejně jako u předchozího bodu, že ta částka je nízká a ptal jsem se do těch dvých věcí, jestli bude září rozděleno, nedostal jsem odpověď. To jsou finanční prostředky, které byly schváleny zastupitelstvem v rozpočtu. Ostatní prostředky, o kterých eventuálně bylo i hovořeno, rozdělení na, v tom materiálu, které jsou potom, tak to jsou úplně jiné finanční prostředky, to jsou ty prostředky z těch nenáviděných hracích automatů. A ty nejdou použít nikam jinam, ale pouze podle usnesení zastupitelstva hlavního města pro subjekty, které dělají masovou sportovní výchovu a tak dále a tak dále. V tomto se hovoří o rozdělení finančních prostředků, které schválilo zastupitelstvo, a je to 600 tisíc korun. 200 tisíc korun se rozděluje mezi takzvané sekretariáty místostarostů, a to z toho důvodu, že se například stane, že v listopadu někdo přijde, že se pořádá nějaká akce a je potřeba na ní uvolnit finanční prostředky. Někdo tomu říká předvánoční akce, když to vezmeme, tak předvánoční akce je každá, která se koná před Vánocemi, to znamená i na jaře. Nicméně to jsou ty prostředky, které se operativně je potřeba použít. Můžou na to být rozdílné názory, tomu rozumím, to usnesení, které zde bylo dáno, je hlasovatelné, takže o tom můžeme hlasovat víc finančních prostředků na rozdělení v těchto kolonkách opravdu není. Paní zastupitelka Hlikarová. Já bych chtěla podpořit za sebe osobně, protože to je téma, které jsme nediskutovali, ale zase to osobně bych chtěla podpořit to, že o těchto dotacích nebo grantech by měla rozhodovat politická reprezentace. Předpokládám, že odborný prvek tam vkládá úřad, který zpracovává ty žádosti a ty návrhy. A moje osobní tedy profesionální zkušenost s tím, když připravují rozdělování dotací odborníci v určitém oboru zcela bez odpovědnosti, zcela mimo úřad, ať už je to tedy podle mých zkušeností nějaký ústřední orgán nebo
tak může docházet k významným deformacím. A za to konečné rozhodnutí potom stejně politická reprezentace nese odpovědnost. Takže já osobně tedy bych se rozhodně přikláněla k tomu, aby to rozhodování zůstávalo v rukou politické reprezentace, která si vyžaduje odborný prvek odborníčtí od úřadu, který zná ten zemí. Děkuji, rozumím. Paní zastupitelka Arnoštová, technicky. Já bych jenom chtěla podpořit to, že to rozšíření právě na to komise, že by to také uvítal. Tak dále pan zastupitel Nejedlý. Díky, já bych také uvítal rozšíření té komise, jednoznačně, a jejího odborného prvku. Já nechci podceňovat odbornost stávajících členů. A zároveň bych se chtěl ještě vyjádřit k tomu, k té částce 200 tisíc, které se nevyužívají. To je jedna třetina z rozpočtu na tuto oblast, která se nevyužije. A zároveň tady i v tomto tisku prostě nejsou ty ta poptávka, která tady evidentně je, není naplněna. A to je třeba na aktivity, které se týkají nějakého cvičení seniorů, je to pro mládež, je to pro seniory, je to těch možná i skupinu, které by tady vlastně nějakou širší činnost a širší podporu sloužily, najdeme víc. Už vůbec to neřešme to, jak třeba s ohledem na to, na ty dotace, které jdou bude následujícím způsobem třeba řešená genderová otázka, to je možná něco dalšího, čemu to by bylo dobré se zabývat někdy. Nicméně chci říct, že jsem to opravdu chybné přesouvat, vytvářet si tady prostor pro přesouvání potom na nějaké ad hoc akce, buď by to mělo být řešené nějakým důvodem, nebo právě tak, aby jsme ty peníze opravdu užili, proto bych vás chtěl požádat, abyste podpořili náš protinávrh. Pan zastupitel Zelený. Dobrý den, dámy a pánové, já bych chtěl nahlásit se zájmu, dcera mi chodí do hasičů, děkuji. Pane zastupiteli, tak už jsme se dostali, já znám totiž úplně všechny. Já jsem chodil se synem šéfa Sokola do třídy, prosím vás. To jako jsme všichni teda, takže nemůžeme hlasovat. Děkuji vám za šrapnel. Dále hlásí se někdo do rozpravy? Nehlásí, čili hlasovatelné návrhy, poprosím návrhu výbor. Tady návrh paní zastupitelky Drhové a je to poskytnutí dotace, že zastupitelskou slovo je poskytnutí dotace v oblasti volného času pro 2016 schválené výši 600 000 korun. Dotace bude rozdělena jednotlivým subjektům dle potřeby přílohy číslo 2, že nerozdělených 200 000 korun vyčleněných pro tento účel z rozpočtu bude rozděleno rovnoměrně mezi zbylé subjekty, které získaly v rámci podpory celoroční činnosti méně jak 50% požadované částky. Děkuji, hlasovatelný návrh, já se s ním nestotožňuji, pro zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 10, proti 15, zdrželo se 5, návrh nebyl přijat. Je další návrh, nějaká usnesení není, čili budeme hlasovat o původně navrženém usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 30, nikdo proti, zdrželi se 2, děkuji. Volím číslo 9 je materiál, který zde byl v tom předešlém v zásadě avizován. Je to žádost o dotaci na rozvoj sportu, jsou to peníze z hracích automatů, jsou to všechny dotace nebo žádosti, které přišly, jsou v nezměněné podobě.
A tyto žádosti splňují všechny náležitosti, aby tyto finanční prostředky mohly dostat. Čili žádná nebyla vyřazená, žádná nebyla krácená, jsou zde tak postupně, jak přicházely a nikdo si do ní nedovoloval zasahovat a jsou to finanční prostředky z hracích automatů. Otevírám rozpravu. Paní zastupitelka Drahová. Se chci v podstatě technicky optat, jestli něco brání tomu, aby tyto prostředky byly zařazeny do normálně těch dotačních, do toho dotačního schématu, vlastně tak, jak jsme hlasovali v tom minulém tisku, kde také byl, nebyl tam Gramotovel, byl tam třeba Sokol Stodůlky, čili jsou to také jako sportovní činnosti, jestli tomu něco technicky brání, nebo, no? Brání. Dále do rozpravy, nikdo není přihlášen, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 21, proti 1, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 10 je dodatek ke smlouvě o poskytnutí dotace uzavřené se sportovním klubem Lužiny. Nemění se, prosím vás, výše té dotace, mění se pouze to, že jako zastupitelstvo jsme schválili tu strukturu tak, že jsme řekli, že dotaci předělíme pouze v případě, že bude poskytnut, že budou poskytnuty finanční prostředky z ministerstva školství. Oni nedostali prostředky z ministerstva školství, ale dostali prostředky z hlavního města Prahy. Čili tím ta podmínka v zásadě by nebyla splněna, čili proto je tady ta změna. Dále dostal jsem, je to technikálie, dostal jsem dotaz, zda v rámci této rekonstrukce bude zaručen nebo udělán bezbariérový přístup sportovní haly Růžiny. Mám informaci tady sportovní halou, že bezbariérový přístup bude ke stávajícím sportovištím, zvláště velkému sálu, a udělaná nájezdová rampa a bude to uděláno. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 25, nehlasovalo 9, omlouvám se, poprosil bych do zápisu, že jsem hlasoval pro, nebyl jsem tam zaznamenán. Děkuji, návrh byl přijat. Bodem číslo 11, dodatek číslo 1 ke smlouvě o poskytnutí podpory ze Státního fondu životního prostředí. Je to dodatek, který by měl schválit toto zastupitelstvo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. 12. je převod movitého majetku ze střediska sociálních služeb na školské příspěvkové organizace. Kuchyně, která se tam zrekonstruovala, tak ta stará je převedena na naše, do našich škol. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 24, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Bod číslo 13, zpráva o činnosti střediska sociálních služeb, poprosím pana místostarostu Jaroše. Děkuji, pane starosto. Tak já si myslím, že ty aktivity jsou tam bohaté, jsou tam celkem, myslím si, dobře popsány, takže pokud někdo z vás má nějaký dotaz, tak nebráním se připravit. Děkuji. Není tomu tak, dobré odpověď, dámy a pánové, přebíráme řízení diskuse, takže žádný dotaz se nekoná, čili bych nechal hlasovat po zaznění zvukového signálu. Takže pro 24 proti nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dále následuje realizace projektu Rakusí školu hřiště. Máte to popsáno v důvodové zprávě, je to celá republika akce Lidla a na základě jsme se dostali do tohoto programu a revitalizujeme
letiště v městské části. Otevírám diskusy. Končím diskusy. Hlasujeme prosím, kdo je pro, proti, cože? Pro 23, proti nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Dále po číslo 15, prodej nebytových jednotek, včetně spoluvlastnického podílu na společných částech budově stavěných pozemků podle seznamu. Je to materiál, který je periodicky se opakující na základě usnesení zastupitelstva. Otevírám diskusi panu zastupitelu, prosím. Já bych měl dotaz, jestli neuvažujete třeba do budoucna, že by se tohleto podobně jako na Praze 10 konalo formou elektronické aukce ve spolupráci s realitkami, že by ještě byl větší ten výnos jako na Praze 10? No, my prodáváme v zásadě už zbytky po těch několika letech, kdy ten prodej probíhá, je to na základě platného usnesení zastupitelstva, měnit to, jak se za provozu by asi nebylo možné. A další prodej pochybuji, že se bude uskutečňovat, protože v podstatě jsme nabízli všechno, všechno tak, jak standardně se nabízelo, to znamená formou aukce, respektive formou toho, kdo nabídne nejvíc. Některé ty nebytové prostory jsou atraktivnější, takže se tam ta cena vyšplhá, některých se naopak nemůžeme zbavit, ale ten prodej už probíhá v kolikáté fázi, takže teď by změna nebyla reálná. Poprosím technicky pan zastupitel Zeman. Nepovím za rozumné dělat aukci s realitkama, je to jenom trochu rizikový, ale hlavně, když jsem měl dělat sami a levnějc, tak proč do toho tát ještě někoho dalšího? Děkuji, je to samozřejmě věc diskuze, jak jsem říkal, ten prodej probíhá a měnit ho jaksi za pochodu by určitě nebylo správně. Dále se do rozpravy nikdo nehlásí, takže končím rozpravu, nechám hlasovat, kde pro, proti, takže... Pro 18, proti 1 jsem se zdržel, návrh byl přijat. Dále materiál číslo 16, uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene, standardní materiál, tak jak se nám tady objevují v souvislosti s potřebami zasíťovat pozemky a s žádostmi jednotlivých subjektů. Takže otevírám rozpravu, končím rozpravu, nechám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdržel. Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Obdobný materiál číslo 17, opět otevírám rozpravu, končím rozpravu, nechám hlasovat o zazvění zvukového signálu pro, proti, zdržel. Pro 28, nikdo proti, nikdo se nezdržel, obdobný materiál číslo 18, opět otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, nechám hlasovat, kde pro, proti, zdržel se. Pro 29, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Materiál číslo 19, prodej pozemku, parcelní číslo, které máte popsány v košilce materiálu, bylo projednáno řádně na letním výboru radou. Bytové družstvo požádalo o odkoupení pozemku. Máte to popsáno v důvodové zprávě, který nám zprávu. Končím rozpravu, nechám hlasovat, kde pro, proti, držel se. Pro 28, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. Dále následuje návrh dodatku číslo 3 ke statutu sociálního fondu zaměstnavatele a zásadám používání sociálního fondu. Toto vyplývá z úprav vyhlášek podle vyhlášky ministerstva financí. Máte to popsáno v důvodové zprávě. Opět otevírám rozpravu, více jedna, myslím o technikálii. Hlásí se někdo?
Není tomu tak, končím rozpravu, dám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdrženo. Pro 28, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. Děkuji. Bod číslo 21, případy projednané v komisi škodní a pro likvidaci majetku. Výsledek máte popsán, v důvodové zprávě je vyjádření škodní komise, takže říkám, který nám diskusí, paní Sobělka Arnoštová, prosím. Já bych měla jenom takový dotaz, nebo spíš připomínku. Předpokládám, že ta částka, třeba tady odbor školský návrh vyřazení, je určitý hodnota a jestli by nebylo dobrý tam třeba doplnit tu zůstatkovou hodnotu, která může být dále 1000, 2000, 0 podobně. Já bych poprosil pana předsedu oné komise, to je pan zastupitel Bubisl, jestli by odpovědět. Takže my jsme udělali namátkovou kontrolu dvou škol, to znamená těch poměrně velkých částek, ať to bylo mezi školami a Tráničková, byli jsme tam společně s paní kolegyní Kvapilovou, tak skutečně ty všechny věci, co jsou jako k odpisu. A při představě, že by na každý předmět se měla dělat opět nějaká zpráva, tak to bude stát teda podstatnou raketu pro tu školy, protože to jsou třeba 50-100 položek. Někdy to je samozřejmě míň, ale my máme navíc většině nařízení tajemnice, že do 8 let, když je to starší 4 a něco 4-8 let, tak už není potřeba ani ten protokol, protože je jasný, že 10 let starý počítač prostě je zase morálně, nejenom morálně, ale technicky zastaralý. To znamená, že to, co jsou tady, to znamená, to by byly elaboráty, které by jinak zahltily školy a jinak by to samozřejmě mělo i nápor na jejich finance. Děkuji za odpověď. Dále se do diskuse nikdo nehlásí, takže nechám hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 26, proti nikdo, zdrželo se 5, návrh byl přijat, dále následuje po číslo 22, kterým je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, která je pravidelně předkládána. Opět v důvodové zprávě máte materiál popsán, otevírám tímto diskusi. Nikdo se nehlásí, končím diskusi, nechám hlasovat, pozorný zvukový signál, kdo je pro, proti, zdržel. Děkuji a posledním hlasovatelným bodem je záměr zřízení transparentních účtů, jak byl předložen panem zastupitelem Měňákem. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Pan zastupitel Měňák. Zastupitelstvu městské části předkládáme záměr o zřízení transparentních účtů. Transparentní účet je vznikla poskytována depozitním účtům, umožňující náhled na účetní transakce komukoliv na internetu. Transparentní účet znamená zveřejnění kompletního výpisu z účtu, kromě čísla účtu příjemců a plátců, v podobě, jaký městská část odeší od banky. Česká spořitelna, které máme účty vedeny, poskytuje tuto službu zdarma. Pro městské části by zavedení transparentních účtů neznamenalo žádnou práci navíc, banka zveřejní bankovní výpisy na svých stránkách. My bychom museli na našich stránkách pouze přidat odkaz s URL adresou, aby došlo k zobrazení výpisu. Transparentní účet zobrazuje informace o našem účtu, jako je číslo, název a jméno účtu, a dále informace o transakcích, datum zúčtování, popis transakce, jméno, plátce, zprávu pro příjemce, bankovní symboly a částku. V případě, že bychom se rozhodli této služby využít, je nutné uzavřít s bankou dodatek ke smlouvě uvedení účtu, nebo dodatek je zdarma. Většina obcí, například Prostějov, Černošice, Mariánské Lázně, Bůvaly, Znojmo, Jablonec, Nemyslu a Bice, zveřejňují výpisy pouze u některých účtů. Zpravidla se týká základního běžného účtu a některých videových a příjmových účtů. V případě, že dochází ke zveřejnění výpisu z videového účtu, mají obce zaveden ještě další zvláštní videový účet, ze kterého jsou hrazeny mzdy zaměstnanců,
výpisy se nezveřejňují. Takový počtu obce uvádí nezveřejnění výpisů z důvodu možného ohrožení ochrany osobních a citlivých údajů plátců nebo příjemců podle zákona čísla 101/2000 Sbírky o ochraně osobních údajů. Případně Nikova je přísně účelová nebo prostředky na ně vložené nepatří městu. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já teda jsem měl tendenci ten materiál studovat. Čekal jsem, že pan předkladatel na to, jak si předloží trošku propracovanější podobě. Teď teda jste na pane kolego přečetl důvodovou zprávu, aby si jsem správně poslouchal. Ale já furt marně, i když jsem si to tam rozklikával, jako nemůžu se dopátat, v čem jako tkví ta transparentnost. Že vy si otevřete účet, zjistíte, že to je účet městské části Praha 13 a že na nějaký účet odešlo 20 tisíc. A mě pořád není jasný, k čemu je to dobré. Jako, budete vědět dobře, takže jsme poslali jako městská část. 4,5 tisíce, 20 tisíc, milion a tak dále. K čemu je to dobré? Dobře, takže technicky pan zastupitel Murňák. Dobré k tomu, aby byly asi ty transakce zveřejněné vlastně. Jako vlastně je to podobný, když se zveřejňovali faktury. Ještě technické reakce, pan zastupitel Jaroš. Dobře, tak teď jsem o tom hovořil, takže já si tam přečtu, že teda městská část někam poslala 20 tisíc. A já nevím, jak ta informace pro mě vypovídající. Tam samozřejmě popis. Pan zastupitel Murňák technicky. Tam samozřejmě popis, prostě na jaký účel to bylo vynaložené, a všechno to v tom popisu, jako je ta zpráva pro příjemce. Já jsem to pod vám odesílal i link na ty, co tam takhle já musím říci, než vyvolám pana zastupitele Lapáčka, než jsem dostal ten link, tak jsem dokonce snad byl připravený to podpořit. Ve chvíli, kdy jsem to viděl, tak jste dosah toho, že tento materiál v žádném případě nepodpořím, protože nevím, proč by měl kdokoliv vědět, že paní Nováková zaplatila poplatek 68 korun za psa. Nevím, co to má za hodnotu a dokonce nevím, jestli by to paní Nováková chtěla, aby to někdo viděl, nebo naopak dostala sociální dávku 38 korun. Ještě technicky pan zastupitel Murňák. No, samozřejmě tyhle ty osobní platby by tam vidět nebyly, ty byly na zvláštním účtu, jako to má jako obecní sektor. Mám dokonce i městská část Praha 7 a Praha 17. No právě městská část Praha 7 na tom linku, tam byly naopak přesně tyhle ty poplatky, že někdo zaplatil nebo dostal paní XY s jejím jménem plným, nebylo tam číslo účtu a nevím, jak je to z hlediska transparentnosti dobré a dokonce si myslím, že celá řada lidí, kteří vůbec nechtějí, aby jejich jméno bylo tady někde uvedeno, že dostali sociální dávku, případně zaplatili poplatek za psa. Technicky ještě pan zastupitel Murňák. Tohle můžeme ošetřit, že budeme to zveřejňovat na jiném účtě než transparentně. Takže už tomu rozumím, je to přesně tak, jak jste popíráte to, že to nezatíží městskou část, nezatíží to úřad, nebude to nic znamenat, je to úplně v pohodě, čili nebude tady nikdo s fixou zaškrtávat jména, ono se to prostě nějak udělá. Děkuji. Pan zastupitel Páček. Děkuji za udělané slovo, slibuji, že můj příspěvek bude velice krátký. Já, jak jsem ten materiál měl možnost prostudovat, nedalo mi to moc práce na to, abych zjistil vlastně, kam ten záměr směřuje. Ono to v podstatě, pokud jsem to dobře pochopil, pan zastupitel Murňák mi pravděpodobně opraví, jestli jsem to pochopil špatně. Má v principu jít o to, aby byly vidět především plnění ze závazku. Já si v tomto smyslu dovolím poukázat na skutečnost, že tak či onak na městskou část Praha 13 je tak jako na všechny veřejnoprávní korporace obdobného rázu dopadne povinnost plynoucí z registru smluv, tedy zveřejňovat smlouvy jako takové. A to pod sankcí neplatnosti této smlouvy, čili tím si myslím, že by celá tato záležitost byla v principu zhojena. Je samozřejmě otázkou, kdy k tomu městská část Praha 13 přestoupí, tak či onak je tato povinnost stanovena zákonem a dříve nebo později bude tak či onak naplněna.
to za jedno. Já osobně bych řekl, že co se záměru zřízení transparentních účtů týče, tak bych viděl možnou přidanou hodnotu v tom, že se může zúžit, a neříkám, že se implicitně zúží, agenda 106, který dotazů na... Ale jako nechci to předjímat, to je spekulativní a domnívám se, že v tomto směru nebyl žádný průzkum činěn, takže to je jediná možná třeba hodnota. Já osobně s tím materiálem nemám problém, ale za sebe můžu říct, že tak či onak se domnívám, že tento efekt, který by zřízení transparentního účtu mělo mít, tak bude mít samo o sobě zřízení registru smluv, tak jak zákon předjímá. Děkuji. Absolutně tomu rozumím, jsme připraveni na to zveřejňovat veškeré smlouvy, tak jak nám ukládá zákon. Nicméně, chtěl bych říci, nevím, co občanovi přinese to, že zveřejníme, že zaplatil občan XY poplatek za CSA. Smlouva je něco úplně jiného, tomu já naprosto rozumím, ale nevím, proč má soused paní Onáskové vědět, že dostala sociální dávku. To si myslím, že prostě fakt jako není žádný transparentní, ale že jako naopak teda já se to nebudu říct, prostě fízlování a tohle, tam do toho fakt se mi teda jako nechce. A já myslím, že ono už stačí to, že my jsme na základě vyžádání dodali politické straně Piráti veškeré faktury, které zde byly vystaveny, a ty faktury jsou vystaveny na pirátských stránkách. Nevím, jakou to má přidanou hodnotu pro občana jako takového, nicméně tohle jsou metody, které já jsem měl možnost ještě zažít před rokem 89, a používání těchto metod skutečně jako nevím, není to úplně pro ty lidi, pro nás jako pro úřad, to jako my zveřejňujeme úplně všechno, ale proč má někdo vědět, od koho si koupil někdo nějakou službu, ale to jsou služby za koruny, od koho si koupil papír z kopírky a podobně. To prostě nic nikomu nepřináší, znáší to akorát znovu krev, a znovu říkám, nebudu se toho slova, je to fízlování, je to něco, co bylo tady před rokem 89, a je to něco, jako byl dřív všední mor, který koukal a řešil věci, kde to pro občana skutečně nemá žádnou přidanou hodnotu. Technicky pan zastupitel Páček. Toto bude skutečně technický příspěvek. Neporozuměl jsem tomu materiálu v tom smyslu, jakým by měla být ošetřována ochrana osobních údajů ve smyslu zákona 101. To mi jako z toho materiálu neplyne, takže bych se na to rád zeptal. Pan zastupitel Morňák technicky. No, že by jako městě Písku tyhle ty zvláštní platby, jako je třeba sociální dávky, poplatky za psa, prostě na zvláštní účet, který by nebyl transparentně zveřejněn. Já se omlouvám, já jsem viděl ten link z Prahy 7, který jste nám předložil, a tam teda bylo úplně všechno. Ve smyslu opravdu paní Nováková zaplatila 50 korun, nebo naopak dostala 648. To byla vaše důvodová zpráva v zásadě, kterou jste včera rozeslal. Nevím, jak to dělají v městě Písku, a musím říct, že jsme svébytná městská část, která má svou zodpovědnost, prochází kontrolami, audity a podobně, ale tohle z toho už za mě je opravdu přes hranu ve vztahu k občanům, ne k městské části. My jsme připraveni zveřejnit naprosto všechno, ale naopak zatahovat občany, kteří vlastně ani by neměli možnost vyjádřit se k tomu, jestli chtějí být někde uvedení, že dostali nějakou platbu, to teda je podle mě hodně přes čáru. Pan zastupitel Zeman. Tak mám zásadní otázku na právníky. Jaký je souhlas toto návrhu s platným právním řádem? Pan magister Prošek, jestli může říci, v případě, že bychom zveřejňovali tzv. Transparentní účet, to znamená veškeré platby, které odcházejí a přicházejí na městskou část, jakým způsobem bychom se případně vystavili nějakým sankcím a podobně? Dobrý den, prosím vás pěkně, každopádně odpovědnost odpověste banka, protože to, co jsme měsíční
otevřené, tak ta brka, vlastně první ty požadavky toho klienta, než jdeš privát, povědnost by šla za městskou částí. Co se týče teda případným sankcím a prýtě za ochranu a těch soudů a tam, no. Jinak, co se týče předpričních účtů, jako to je kvůli pane starosto, já se tady vnímám, že především tyto transparentní účty v poslední době prostě vznikaly na základě prostě nepovědnosti, především té nepovědnosti financování politických stran. A proto teda dneska některé politické strany to mají zveřejněné, aby byly zcela jisté, jak je třeba například její dárci a podobně, a potom tento účet mají také zvedení některý politici samostatně. No. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Tak já jsem to samozřejmě otevřel. A ten výčet teda zase nepřipadá až tak těch subjektů jako úplně, že by mě přesvědčil. Ale pořád, jak si tam tu transparentnost, já rozumím transparentnosti v rámci zveřejňování smluv, ale tady skutečně, jak si ta transparentnost naopak v úvozovkách, by takže povede k přehršení těch 106. Že tam někdo uvidí nějakou položku a hned už máme 106 a tak dále. A myslím si, že to zbytečně byrokraticky zatíží, jak si ty úředníky té městské části, že budou odpovídat. A co oni můžou odpovědět? No zásadně můžou odpovědět jenom, co to tam je, ale je to poplatek za psa. S přátelským pozdravem, úředník XY. Já prostě v tom žádnou transparentnost nevidím. Děkuji. Zastupitel Nejedlý. Děkuji. Já myslím, že tady ta diskuze je věcná. Nicméně, myslím si, že taky jsme tady dneska už diskutovali jiné záměry. Pokud tady bylo argumentováno předtím, dřívější diskuzi u jiných bodů, že teda záměr se pak zpřesňuje, tak i tohle by se mohla asi aplikovat zde. Nicméně, tak už jsem měl výhrady předtím, tak vaše výhrady naprosto respektuju. Já bych jenom poznámku k té transparentnosti a jaká je přidaná hodnota těch transparentních účtů, nebo jak já ji třeba vnímám osobně. Já si myslím, že existují i průzkumy veřejného mínění, které ukazují, že občani České republiky nemají často zcela jasné povědomí, nebo rádi by měli větší povědomí o tom, jakým způsobem stát, potažmo samosprávy, nakládají a pracují s majetkem z rozpočtem. Kvůli tomu vznikají rozklikávací rozpočty, kvůli tomu vznikají veřejné registry smluv a tak dále. Já si myslím, že to je jeden z nástrojů v sadě těchto opatření, který jednak vede k tomu, že i nám, jako samosprávě, může v finále pomoci, pokud chceme, zvyšovat naší legitimitu rozhodování. Naprosto si myslím, že správný argument nutno, aby byl takový nástroj v souladu s platnou zákonnou úpravou, nepochybu o tom, že obce, které tento prvek zaváděly, tak tuto otázku řešily taky, tudíž zde zřejmě nějaká už metodika existuje. Nicméně druhá rovina trochu těchto opatření je samozřejmě kontrola. A ta kontrola není jenom ze strany státních institucí, ale myslím si, že dneska je nějakým způsobem už vnímáno, že ta kontrola může být i od jiných subjektů, který mají oprávněný zájem o kontrolu provádět, což jsou občanská sdružení, neziskové organizace nebo i občany. Takže já si myslím, z tohoto pohledu, například já tady, aby v této diskuzi roli transparentních účtů vnímám pozitivně a samozřejmě ta diskuze tady, která je, tak díky za ní, ale myslím si, že to není překážka pro to, abychom tento záměr podpořili, notabene, když už u jiných progresivních obcí tato metoda se používá. Díky. Hezky pan zastupitel Zeman. Děkuji, já jenom předchozím. Průzkumy veřejné mínění, pane kolego, hovoří taky o tom, že většina občanů schvaluje trest smrti. Děkuji, pan zastupitel Mareček. Tak o
ono to je toho hodně řečený, já jenom chci, chtěl jsem začít linkem, na Praze 7 kdo neviděl, neuvěří, protože ten link Praze 7 je opravdu katastrofální. Chápu registr smluv, mimochodem máme teďka někdy zavedený, protože se mi tuším, takže registr smluv je jasný, vidím smlouvy, umím si dát názor. Ale ještě postavila práce 106, já si myslím pravý opak, protože já půjdu na ten účet, umím tam 150 Kč, 300 Kč, 500 Kč, vlastně nebudu vidět, co to je, pokud se ptá na toho úředníka, já zmořím. To tady přeci jde, pane kolego. Pan zastupitel Zeman. Mám dva dotazy na pana zastupitele, můj nějak jako předkladatele. První věc je, zda souhlasí s tím, jak právě to ohodnotil pan vedoucí právního odboru Prošek. A druhá věc je, jak vidí možnost, že budou na městskou část chodit žaloby typu buď na ochranu osobnosti, o čem se horšího, že bude někomu třeba vykraden účet a řekne, že to bylo s pomocí toho, že jsme to jeho účet zveřejnili, aspoň z části. Děkuji za odpovědi. Tak byl vyzván, byť se tady navzájem nevyzýváme tím, že je pan zastupitel Murňák předkladatel, tak samozřejmě může být vyzván, tím pádem necháme reagovat pana zastupitele Murňáka. Účet, číslo účtu samozřejmě nebude zveřejněno, to tam není vůbec vidět, takže nevím, že dojde k žádnému okradení. Právní otázka věci asi bude mít pan Prošek pravdu a dá se to ošetřit právě tím, že tyhle ty problematické věci tam nebudou zveřejňovány. A myslím si, že Česká spořitelna by asi jen tak něco protizákonného nezveřejňovala. Děkuji, než dám slovo panu zastupitelu Dleskovi. V případě, že by tento materiál prošel, tak bych potom navrhnul přijmout a navýšit stav úředníků na městské části opět. Tím z nich pět lidí minimálně, aby to opravdu hlídali. Jeden z nich by musel být právník, aby opravdu ohlídal, že je to všechno v pořádku a že tam nejsou věci, že by se městská část vystavila nějakému případnému dalšímu riziku. To je to, že by to samozřejmě nestalo žádné finanční prostředky dál. Pan zastupitel Dlesk, poté pan zastupitel Pastrňák. Děkuji za slovo. Abych nechtěl zareagovat tady na pana zastupitele Zemana, že samozřejmě prostě smysl s tím vykrájením už bylo tak, ale co se týče čísla účtu, tak to není osobní údaj, ale je to informace, která klidně může být naprosto veřejná. Co se týče druhé věci, tak právě ošetření určitě je možné. Takže takovýhle připomínky ani moc nebyly. Na druhou stranu, já jsem byl docela připravený to podpořit na ten návrh, ale musím říct, pane kolego Murňáku, že jste mě opravdu jako nedokázal přesvědčit. Naopak tady z té diskuze jako mi plyne, že nám to opravdu nic nepřinese. Takže já asi v tuhle chvíli, přesto, že jsem původně pro to hlasovat chtěl, tak po seznámení s tím materiálem a potom, co jsme si tady poslechli, tak jsem asi souhlasil. Děkuji. Pan zastupitel Zeman technicky a poté pan zastupitel Pastrňák. Já jsem tam kladl jako otázky, protože abychom se pak třeba nedivili září nebo prosímte. Děkuji. Já doufám, že se divit nebudeme. Pan zastupitel Pastrňák. Tak já dobrý den děkuji za udělené slovo, ať už skoro ke konci zastupitelstva. Přece bych chtěl reagovat tady na dané téma, které je. Já bych se chtěl vyjádřit už s tím, že díky své profesi jsem denodenně mezi spoustou a spoustou lidí, tak jako asi vy. Fakt je to, že si nejsem vědom toho, že by mě někdo, já neříkám obtěžoval, ale jako dotazoval jsem to, že má potřebu nějakého transparentního účtu, že se v tom chce šťourat, že v tom potřebuje hledat. Ty lidi mají svoji práci, své starosti, a mě tyhle ty transparentní účty začínají připadat normálně, že to je jenom pro ty lidi, kteří to chtějí svým způsobem zneužívat. Stát to z toho normálně některé věci, potom to zkreslit podle svého, podle nějakých údajů, které si vymyslejí, začnou si obtěžovat normálně další vyšší a vyšší orgány. Ten transparentní účet pro mě za rok bude málo transparentní, bude čít zase ještě něco transparentnějšího. A na druhou stranu další věc je ta, že když už to řeknu do našich řad jako zastupitele, teď my máme, normálně máme právo jít a nahlídnout do těch účtů, na co to potřebujete mít ještě dále jako další nějaký zveřejnění,
vyčet to na internet, já nevím, kam všechno na internet, furt je to malo transparentní, Ježíš Maria, jestli máte nějaký problém, tak si tak jako zastupitel máte svobodný právo tam jít a vidět to. Já nevím, proč to potřebujete normálně mít na internetu, na to, že to ještě zneužívat a dávat na své stránky. A nebrat zřetel na zákon o ochraně osobních údajů. To všechno. Děkuji. Dále do rozpravy nikdo přihlášený, nějaké jiné návrh usnesení není, to zaznělo zvukového signálu, budeme hlasovat o usnesení, které navrhuje pan zastupitel Murňák. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel? Pro 6, proti 8, zdrželo se 18, návrh nebyl přijat. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den. Moje interpelace by směřovala ještě k tomu probíranému bodu, který jsme probírali, který se zařazoval, byla snaha zařadit na zastupitelskou. Bude to písemná interpelace, já bych měl nějaké doplňující informace o tom, z jakých materiálů čerpala rada, když dávala to souhlasné stanovisko, jaké důvody k tomu rozhodnutí souhlasnému vedly, nebo k tomu souhlasnému stanovisku, plus zároveň bych tam směřoval dotaz, zda by mohlo toto být dávat projednáno například v rámci jakéby pracovina a tak dále. Nechci tím tady zatěžovat diskuzi, už jsme tady nějak měli, takže předávám na návrhové komisi. Děkuji, budu odpovězena písemně, dále paní zastupitelka Drhová. Já mám tři interpelace, jedna ještě doplnění a vlastně také té případy Halda. A sice by mě zajímalo, jaký je záměr rady městské části s tímto územím, protože, jak jste sám říkal, těch zájemců je mnoho, přistávají tady různé nápady, které vlastně tím nechceme zahlcovat jak zastupitelstvo, ani s tím nechceme obtěžovat občany, tak jako asi zřejmě vy máte nějaké preference, co s tím územím chcete. Myslím si, že pokud vás, že jako nejlepší obranou proti tomu, aby se právě neřízeně rojily různé nápady, je to, když městská část jasně vznese, co tam chce či nechce. Konec konců na to stanovisko městské části mám pocit, že teď vlastně čeká i rada, proto taky ten tisk tady měl být. Tak já to dám písemně ještě. A pak tady mám další dvě interpelace, které také podávám písemně. Jedna se týká metropolitního plánu. Dle vlastně vyjádření Institutu plánování a rozvoje opakovaně probíhají konzultace s městskými částmi. Mě by vlastně zajímalo, jaké je stanovisko Prahy 13 k tomu návrhu metropolitního plánu, co při těch individuálních konzultacích prosazuje, jaká vznáší požadavky a jaké jsou hlavní výhrady. Zároveň bych požádala tímto o projednání stanoviska městské části k metropolitnímu plánu také na zastupitelstvu městské části, abychom tento bod zařadili na nějaké další jednání. A druhá další interpelace se týká ještě strategického plánu, protože to je věc, která by se vlastně měla schvalovat podle všeho do konce roku. A ve zákona o hlavním městě Praze má zastupitelstvo městské části vlastně vyhrazeno právo vyjadřovat se k strategiím rozvoje města. Čili by mě zajímalo, zda a kdy se tak stane na Praze 13. Jedna věc. A dále, jestli můžeme být vlastně informováni, jaké jsou dosavadní připomínky městské části ke strategickému plánu Prahy 13. Plníme písemně, nicméně mohu říci, že nemůžeme se vyjádřit k něčemu, co neznáme a na co jsme nedostali vůbec zatím dotaz. To znamená, strategický plán na hlavním městě probíhá ve výborech.
vůbec zatím netušíme, jakým způsobem se řeší. Metropolitní územní plán, pokud je, nebo metropolitní plán, pokud mám dobré informace, tak také je zatím konzultován v té odborné části. A co se týká Haldy, tam mám odpovíme také písemně, pozemky pod Haldou nebo Halda není v majetku městské části, čili my tam nemáme co vymýšlet. My se můžeme pouze vyjádřit k tomu, když někdo přijde, respektive hlavní město se nás zeptá. Máme tady zájemce, který tady chce to, to a to. Souhlasíte eventuálně, že bychom ten pozemek prodali, pronajali, věnovali a podobně. Takže to jenom zatím zevrubně, ale samozřejmě následně detailně odpovíme písemně. Ještě technicky paní zastupitelka Drahová. Vlastně upřesnění k tomu projednání s tím k metropolitnímu plánu, tak jako IPR opakovaně vlastně si zve na nějaké individuální konzultace, tvrdili, že objížděli všechny městské části, když já předpokládám, že byli i tady. Já. Proto ta moje otázka. A potom ještě druhá věc, která v té Haldě je pravda, že to je městský pozemek, ale upřímně řečeno ta rada hlavního města Prahy čeká, a myslím si, to není jenom případ teď Haldy, ale prostě vlastně stanovisko městské části je v tomto jako podstatné. Takže to není tak, že sice rozhoduje o tom rada, ale do značné míry se bude rozhodovat i podle stanoviska městské části. Jinými slovy, paní náměstkyně Kolínská si ještě neuvědomila, že je náměstkyní, že už není aktivistkou a bojí se rozhodnout. Proto od nás chce na základě petice něco dále upřesňovat, ale my nevíme, k čemu se máme vyjádřit. My jsme nedostali od paní náměstkyně žádný dotaz, jestli bychom chtěli něco změnit, revokovat a podobně. Ona má na stole nějaký materiál, tam je nějaká žádost, a ona by měla rozhodnout, případně se nás zeptat. Nic takového nenastalo a já nebudu reagovat na něco, když se mě někdo nezeptá. Pan zastupitel Pastrňák technicky. Já jenom technicky, abych na to pozornil, že pan náměstkyně by se měl uvědomit taky to, že ta háda, která tady, o které dneska diskutujete, už paní Drahová několik let za sebou tady to řešíme. Je navážka, která je potřeba odvíst, to tam nemá co dělat, ale to musí odnechat odvíst magistrát. Děkuji, pan zastupitel Zeman. Existují stížnosti na polerování, parkování osobních aut a dodávek na chodnících a někdy trávnicích, například asi ještě velká ohrada ze strany městské policie. Tam se, jak se zajímá pana radního a zdravím, protože on jako má bezpečnost v městě Praze na starosti, co tomu říká, zase bude dělat nějaká náprava nebo tak. Tak já přijímám řízení skluzu zastupitelstva. Samozřejmě tohle je problém, já jsem si jeho vědom a opět jsem žádal písemně ředitele městské policie Prahy 13, potažmo jsem žádal o spolupráci pana radního Hatrabu a podobně jsem posílal to v kopii i na ředitele městské policie, jak by celopražské. Já bych akorát poprosil všechny kolegy, aby si uvědomili, že městská policie nepodléhá ani starostovi, ani radě městské části Prahy 13. To znamená, my můžeme stále žádat, apelovat a tak dále. Já v tom dopise samozřejmě apeluju i na dodržování vyhlášky o konzumaci alkoholických nápojů, o dodržování čistoty, to znamená odstraňování psích exkrementů, majiteli psů a tak dále a tak dále. Takže ale to jsou periodické dopisy, které vlastně já stále posílám. To je něco podobného, jako periodicky žádám ředitele OSIA a ředitele městské správy komunikace, kdy bude zprovozněna světelná křižovatka Jeremiášova, Poncarova, Poncarova, Křivonice. Já vám to můžu takhle sypat z rukávu, pane zastupitel, jo? Ale já skutečně nemůžu nic. Klidně můžete ke mně přijít na kávu, já vám ukážu šanony, které jsem si na to zavedl, že jo, když někdo přijde. Takže úplně se to řeší. To je jako udržování čistoty na Velké ohradě. Tam se ty koše vysypávají na náměstí pětkrát týdně, ostatní třikrát týdně, dostáváme všichni maily od pana Skondrionise, který zásadně posílá fotky, když není uklízeno, že se u něj neviděl jednu jedinou fotku, když jsou ty koše uklízeny a tak dále. Takže říkám, ano, ustavičně apeluju na městskou policii, pan radní Hadera vám samozřejmě mlečí, protože já mu o té budu průběžně. Děkuji. Dále přihlášená paní Kovině Toblová. Takhle, já jsem chtěl říct, že právě proto jsem neobracal na vás, ale na pana radního Hadrabu, který to má pod palcem, i když teda ne v rámci Prahy 13. Děkuju.
Dobrá, takže paní Kovině Tohlová. Já mám dotaz k ulici Na Zlatě. Na základě informací tedy z magistrátu prý naše městská část iniciuje zrušení této komunikace, což je tedy spojnice mezi ulicí Petržilkou a Steidlerovou. Obě teda tyto komunikace jsou dopravně využity na maximum a myslím si, že po zrušení teda této ulice Na Zlatě by mezi nimi už existovala pouze jedna propojka. A dále teda zrušením této ulice by přišla městská část o řadu parkovacích míst, řádek desítek. Proč toto zrušení tedy vedení městské části navrhuje, jestli je to pravda? Děkuji, ano, je to pravda, inicioval jsem to já po dohodě s náměstkem primátora Dovínka a šéfem TSK. Neb samozřejmě ten most technicky má svůj zájem za sebou, musel by se zbourat, výstavba nového mostu by se zbytečně prodražila. Samozřejmě budujeme tady takový ten hezký bulvár od nových stanic metra Nové Butovice a do centrálního parku, což teda se přiznám trošku, by mi to i v tom výhledu vadilo. S kolegou Krejčíkem jsme to procházeli a téměř jsme se na tom shodli. To znamená, nevidíme ten význam, ty parkovací místa, no středočeši budou asi parkovat někde jinde, když se tam budete podívat, kteří tam průběžně parkují, a já si myslím, že to není žádný problém, aby prostě občané městské části za tu cenu, že tam bude hezký bulvár, udělali pár kroků a obešli to, jestli to takhle stačí. Omlouvám se, je to můj subjektivní pohled, s ním se tedy rada ztotožnila. Stačí to takto? Děkuji. Paní kolegyně Arnoštová s technickou. Já jsem se chtěla zeptat, když teda ten most se zbourá, tak mě to jenom zajímá, tak na tu polikliniku se ty lidi dostanou jinak, jak když půjdou v tom bulváru? Například pojedou k radnici, obejdou to, projedou se, udělají pár pohybů. Takže takhle, když půjdou po tom bulváru, tak by museli do schodu tím pádem, asi že jo? No, já si myslím, že to je jednoduché. Je to tak, jasně, je to tak, děkuju. Tak teď jsem se pokud asi rád, že jsem nechtěl zneužívat té technické. Já bych se ztotožnil s tím, co tady již zaznívalo. Jo? To znamená, paní náměstkyně Kolínská, hod, který jaksi má právo o něčem rozhodovat, neť rozhodne. Já nevím, proč skutečně my bychom jí měli dělat alibi. A mě by velice potěšilo i to, kdyby paní náměstkyně Kolínská rozhodla o odvozu té Audi. Takže to je toto. Kolegyně Drhová s technickou. Technická nebude rozhodovat o něčem paní Kolínská, pokud by ta paní náměstkyně Kolínská se jenom měla vyjádřit k té petici, ale rozhodovat bude rada. My tady máme třeba zástupce rady hlavního města Prahy, takže by bylo zajímavé, jak bude prostě názor našeho reprezentanta v radě hlavního města Prahy. Děkuji. Pane radní Hadrava. Tak dobrý den, dámy a pánové, já jsem první asi určitě vyjádřil u městské policie. Městská policie pochopitelně nařídila odtahy, tak jako státní policie a ostatní instituce v rámci celé Prahy. Odtahuje správa služeb, vlastně určitě víte, odtahy za loňský rok dělají cca 43 tisíc odtahů, tyto odtahy se snižují. Snižují se, byly 60 tisíc odtahů za rok. Pochopitelně občané odtahy chápu jako nutné zlo, nedůvodce zlo. Takže městská policie nedělá jenom tady. Městská policie dělá i pořádek veřejný, čili i tuto dopravu, taky mezi tím. Takže já se na toto podívám, kolik tam bylo odtahů, kolik je komu nařízený, takže vám dám vědět. A teď se teda vyjádřím tady za radu hlavního města Prahy. Pokud nám paní kolegyně Kolínská předloží relevantní věci, tak je pochopitelně schvalovat a musí k tomu vyjadřovat. Děkuji za relevantní odpověď pana kolegy a kolegyně Plesníková se hlásí technickou. Já bych jenom doplnila, protože samozřejmě halda a pronájmy po případě prodeje patří pod odbor majetku. Halda prošla jak komisí pro majetek, tak i výborem a bylo tam kladné stanovisko. My jsme vlastně iniciovali zpět jakoby posunutí tohoto materiálu na městskou část, protože tam došlo k určitým změnám ohledně toho projektu, například pronájem vodní plochy, pronájem mola. Takže ten původní záměr vlastně je jiný, než my jsme tady měli na radě. Tak z tohoto důvodu. Ale ještě to opakuji, má to pod sebou pan radní Karel Drabeň. Procházka paní Kolínská, jak říkala kolegyně Drhová, opravdu řešila pouze na petici. Děkuji paní kolegyni a předávám řízení panu starostovi. Děkuji, pan zastupitel Murňák.
Já bych měl otázku ohledně, jako jsem si všiml, že ve Stopu byla anketa ohledně, jakoby, jestli občané sledují televizi 13. Mě by zajímalo, jaký byl výsledek tyhle ty ankety, jaký vlastně bude osud TV 13. A zda, pokud... Anketu vyhodnocujeme po prázdninách, bude vyhodnocena, zároveň to bude zveřejněno ve Stopu. Pan zastupitel Krejčík. Pravděpodobně to bude na paní místostarostku Pesníkovou. Já bych se chtěl ještě vrátit k tomu, co jsme tady schvalovali minule. Jedná se o tu halu sportovní, o dotaci, na kterou jsme tady schvalovali. Já jsem se o to zajímal už na sociální komisi, jak je tam bude přístup pro handicapované osoby, hlavně teda pro hřičkáře. A dozvěděl jsem se o tom, že pouze tam bude velký výtah. Zlobte se, mě to moc nestačí, já bych strašně rád, velmi rád viděl, nebo věděl, jak to tam bude řešený, jak to tam bude vyřešený, protože to sportoviště je dole, to zázemí je nahoře, nic není v takové optimální rovině, aby se tam dalo prostě nějakým způsobem dobře zajet. A když my tady děláme něco pro ty hřičkáře, tak se vždycky ptají, lidi, uděláte něco na naší části? Já říkám, ano, udělám, ale ve chvíli, kdy budu mít na to halu, tak pro tato hala by byla možná ideální, ale potřeboval bych vědět, jak to bude řešení, v případě, kdybych mohl i pomoct s tím to nějak uspořádat a zase mám za zkušenost. Takhle, chci předeslat, že ta hala není naše. Ano, dáváme finanční prostředky na tu rekonstrukci, část finančních prostředků, kdy zhruba 18 milionů jde z jiných zdrojů. Nicméně tady mám dopis od zástupce předsedy sportovního klubu Hala Lužiny. Na základě projektu bezbariérový přístup rekonstruované části sportovní haly je zajištěn na základě podmínek přidělených dotačních titulů pomocí výtahu, který je umístěn v přízemí vlevo od recepce. Výtah obsluhuje jídelnu a sportoviště v prvním patře sportovní haly, dále sportoviště ve druhém patře sportovní haly. Bezbariérový přístup ke stávajícím sportovištím, obzvláště k velkému sále a budosálu, je a bude zajištěn zadním vchodem pomocí nájezdové rampy. Tato skutečnost se nevztahuje k rekonstrukci. Ostatní bezbariérové přístupy budou řešeny v další etapě rekonstrukce sportovní haly. To je všechno, co k tomu mohu říct. Tak to je, nepolemizuju, jestli výtah je dobře nebo špatně. To je všechno, co o tom vím. Já se ještě můžu, tam nejde jenom o ten přístup, tam jde o to, když bychom tam něco měli někdy dělat s těma vozíčkářema, aby tam byly třeba bezbariérové šatny, aby tam byly samozřejmě bezbariérové toalety, s těma se určitě počítá, aby prostě ty lidi měli možnost tam jít zázemí. A to bych právě apeloval na to, aby se na to dohlédlo, jo, aby ta hala tam byla plnohodnotná pro všechny. V tuto chvíli je to všechno, co k tomu mohu říct. Já jsem obdržel na základě dotazu tento dopis, víc k tomu neřeknu, tak se můžeme, když tak sejít, já se ještě můžu zeptat přímo pana předsedy. Nicméně v rámci té rekonstrukce vyplývá to ze stavebního zákona, takže já předpokládám, že stavební úřad hlídá a to, aby bylo všechno dodrženo v tomto případě. Dále do dotazů a interpelací se nikdo nehlásí, končím dotazy interpelace, bod různé, nikdo se nehlásí, přeji vám krásné prázdniny, užijte si dom ještě a ano, různé, pan předseda dopravního výboru. Dobrý den, pánové, vrátil se na klub ANO, pan Lička, který je dopisem, který tady chtěl předníst a byl jsem pověřený našim předsedou klubu, aby ten dopis za něj tady přečetl, takže to je tady ještě malé skupení, budeme tam tady dopis za něj, nebo to je tady něco ušlo. Ten dopis je učený všem na cílenu tady 13. Vážně zastupitelé Prahy 13, když došlo ve Glici, již v roku 2001, jsem ve vaší Praze 13 velmi spokojen. I když jsem starý, když jsem se zapojoval do veřejné činnosti, ve snaze nadávání nahrazovat snahou o nápravu. Hlavní moje připomínka se týká možnosti parkování vozidel. Situace se vůbec neřeší a den ze dne se vše ještě zhoršuje. Parkuje se už i na chodnici. Sanitky nemají zaparkovat při odvozu nemocných lékaři či do nemocnice. Počítám váš časopis Stop a vždy pozorností sleduji rubriku Přímalinka pana starosty. Neříkám, že jsou tam řešeny zbytečnosti, jako je třeba posunutí stanic autobusů. Tuto ale proti problému parkování úplně nehodně. Když jsem dvakrát oslovil pana starostu a vždy neúspěšně poukazoval jsem na růstu nezastavěná místa, kdy
kde by mohly být parkovací plochy či garážové domy. V přiložené mapě jsou tyto prostory. Za prvé prostor mezi objektem Jupiter, Tichnovou ulicí a Řeporyjskou, ale už se na části asi znovu staví nějaký kanceláře. Dosavadní objekty jsou využity jen minimálně. Za druhé místo je u sjezdu dálnice mezi Rozhlavskou spojkou, Jeremiášovou ulicí a objektem policie. Některé jiné pražské městské části by si vážily toho, že mají ještě volný prostor pro garážové domy či parkovací plochy. Kdyby řidiči, kteří jezdí za prací do Prahy, měli možnost parkovacího domu, tak by nám, obyvatelům sídliště, parkovací místa začala. Protože dle nových předpisů musí být u každého nového objektu zřízen příslušný počet garážových stání. V Německu jsou garážové domy samozřejmostí. Rozbývá to obchodu, spokojenosti občanů, zajištění přístupu sanitních vozů, požárníků, policie i bezpečnosti chodců. Mohou být námitky, že stejně řidiči budou raději stát na ulici. Řešení je opět velmi jednoduché. Prokazatelný vlastní vozidla, který by týkal ze 13 za minimální poplatek, dostane parkovací kartu, se kterou bude moci parkovat na celé území Prahy 13. Návštěvníci a lidé jezdící do Prahy za prací zaplatí parkovací poplatek za stání na ulici, který ale musí být podstatně větší než parkování u parkovací domů. Jinak se nenaučí ta brzy, třeba 50 Kč za hodinu. Asi na velkost investice u garážového domu bude delší, ale snad by se některá firma pro tyto stavby našla. Tady Česká kulturnost životního prostředí důkladně zaspala. Obracím se na zastupitelstvo prostřednictvím zástupců hnutí ANO, o kterých si myslím, že budou mít větší stavbu to, co se roky zaspalo nějak řešit. Situace spěje k úplnému kolapsu. Prosím, pomozte to nějak řešit. Hlavní hřednička Miroslav, Mušlova 2279/23. Tento dopis vám přečetl, protože jsem předsedou výboru pro dopravu a bezpečnost. Na výboru jsme se několikrát zabývali parkováním při dopravu v Kvidu. Zrovna na poslední výboru byl projednáván námět na řízení parkovací domu P plus R tady v objektu IPA. Tento dopis by se dovolil panu Řičkraně odpovědět za náš klub a jako předseda výboru. A dále bych to prostě předložil, ten námět předložil na další jednání do výboru pro dopravu a bezpečnost. Děkuji. Děkuji, čili já bez usnesení samozřejmě nechci nechat hlasovat v různém, ale předsedovi výboru bych uložil, aby se obrátil na zastupitelstvo hlavního města Prahy, případně na jiné instituce, aby sehnal finanční prostředky na zrealizování všech těchto věcí a informoval zastupitelstvo. Dále bych samozřejmě doporučil, aby všechny dopisy, které budou adresovány, zde potom byly čteny až na mimořádném zastupitelstvu, které k tomu svolám, protože tady budeme sedět další tři dny. Pan zastupitel Blesk. Abych jenom zareagoval tady na ten dopis. U metra Studůlky zhruba tak 2 minuty chůze od přímo od metra a u metra Lužiny, tam je to tak zhruba 3-4 minuty chůze od metra, jsou velké parkovací plochy a jsou tam vlastně placené parkoviště s cenou zhruba 900 Kč měsíčně a jsou poloprázdné. Mimo jiné poloprázdné je i parkoviště pod zimním stadionem, které nabízíme za velmi přijatelných podmínek, prostě ale za peníze. Stejně jako za velmi výhodných podmínek nabízíme zde parkování pod radnicí, ovšem také za peníze. Jak je něco za peníze, tak to někteří občané nebo většina občanů samozřejmě moc nechce. Nicméně, děkuji za ten dopis, tím dopisům dostáváme celou řadu, chceme si jich zabývat, ale vzhledem k tomu, že jste se přihlásili o tento úkol, tak doporučím, aby jste sehnal peníze na realizaci všech těchto věcí. Já to budu samozřejmě velmi kvitovat. Děkuji, končím bod různé přijezdské práce.